Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jsme slíbili, jak bylo napsáno v programu, dnešním hostem Studia Beta je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a přeju ti dobrý večer u nás ve studiu, opět po nějakém čase. Hezký večer tobě i posluchačům. Tak v první řadě jsem se dneska dověděl, že tato vláda, konkrétně pan ministr práce a sociálních věcí Jurečka z KDU ČSL, tak že prohlásil, že se bude zvyšovat věk do důchodu. Dneska ho máme zastropovaný na 65 letech a že se bude zvyšovat. Oni neřekli do kolika, nebo na jak dlouho, ale když to tak vemu, tak v 65 letech to už je nejvyšší čas, ty lidé ztrácejí síly, já to znám podle sebe. Jak, vy jste proti tomu, ale co ho k tomu vede? Tak já na úvod řeknu, že je to totální hanebnost. Je to absolutně neuvěřitelná arogance této vlády. Vláda Petra Fialy, je to premiér, je to vláda ODS, TOP 09, STAN, KDU, ČSL a Pirátů. No a v této vládě má sociální věci na starosti předseda KDU, ČSL a ministr Marian Jurečka. Takže proč to říkám? Nezužujme to vyjádření na Jurečku. On mluví jménem vlády. Vlády, ano, ano. Jo? Ano. Takže on to přednesl. Tak ano, on mluví jménem vlády a řekl, že oni prostě si myslí, ta vláda, že by se měl zvyšovat věk odchodu do důchodu. Teď je zastropován do roku 2024 na 65 let. A abych to vysvětlil, o co tady jde. Vláda na jednu stranu, vláda říká, že nejsou peníze na to, aby lidé šli do důchodu v 65. Zároveň vláda vydává stovky miliard korun. Přes 100 miliard korun chce koupit nejdražší americké stíhačky, protože to slíbili ve Washingtonu, před volbami jim to slíbili, že budou zbrojit, to je ještě před konfliktem na Ukrajině. A místo toho, abychom mnohonásobně levněji zmodernizovali stávající Gripeny, jak nám i Švédové nabídli. Ano. Takže 100 miliard zbytečně vyhozené nejdražší stíhačky. Dále Fialova vláda už poslala cca 10 miliard Ukrajincům. Jo? Dále tady prostě zamítli návrh zákona SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými a tak dále. Krátce řečeno, vyhazujou stovky miliard korun i třeba solárním baronům, 40 miliard ročně, projekt EU. Takže stovky miliard korun vyhazují, protože naslibovali v zahraničí, jo, a protože pro ně je zahraničí cizina na prvním místě. No a teď nejsou tím pádem peníze na důchody, na udržení důchodu. Proto tahle ta, omlouvám za to slovo, doslova vlastizrádná vláda, protože jdou proti vlastním lidem, proti občanům České republiky, vlastně vyhazuje 100 miliardy do zahraničí, protože naslibovali hory doly v zahraničí na úkor českých občanů. A teď říkají, že teda lidi musí jít později do důchodu. Pro mě je to absolutně nepřijatelná záležitost. Jo? A já opravdu, kdo z vás nechcete jít později do důchodu, stejně jako já nechci jít později do důchodu, já chci mít tu možnost rozhodnout se, že prostě já taky počítám s tím, že budu mít nárok na důchod v 65 letech, tak prosím vás o podporu SPD a je potřeba tuhletu vládu opravdu vytvořit další a další politický tlak, aby tahleta vláda odešla. Jenom jestli můžu v této souvislosti zmínit, organizujeme další demonstraci SPD společně s dalšími vlasteneckými a konzervativními stranami, jako je Trikolora a další, tak organizujeme demonstraci 28. října na státní svátek ve 14 hodin v Brně na náměstí Zelný trh. Takže na náměstí Zelný trh ve 14 hodin 28. října pojďme prosím přijít v maximálním možné množství občanů. Stejně jako jsme zaplnili přes 14 dny Masarykovo náměstí v Ostravě, tak teď budeme v Brně a je potřeba, abychom vyvíjeli maximální možný tlak. Pojďme to náměstí zaplnit, maximální možný tlak na Fialovu vládu. Já tam samozřejmě budu osobně vystupovat,
Budou tam vystupovat i, bude tam odborník na energetiku, tam má být, mají tam být i zástupci trikolory, soukromníků, hnutí PES, má tam být snad někdo za svobodné taky a tak dále. Takže to není demonstrace jenom SPD, to není takhle, je to demonstrace prostě většího množství lidí a my jsme rádi, že se toho můžeme účastnit a že můžeme být spoluorganizátory takové demonstrace pro všechny nespokojené občany. A cílem té demonstrace je, chceme, aby skončila vláda Petra Fialy, jsme proti zdražování, chceme, aby vláda řešila zdražování, jsme proti válce, chceme mír. Takže všechny tyhle ty témata jsou součástí toho, proč jdeme demonstrovat, takže přijďte na Zelený trh a 28. října ve 14 hodin a těším se na vás. V podstatě to moto je proti zdražování. To si ano, proti zdražování, proti válce a ano. Proti téhleté Fialové vládě, protože to zdražování vůbec nemusí být takové, protože podívejte se na okolní země, kdy třeba Polsko, podívejte se, jak tam stojí potraviny, protože snížili DPH na nulu, mají levnější potraviny než u nás, to znamená, Fialová vláda je nekompetentní, vůbec si nedělá, posílá miliardy z našich peněz prostě do zahraničí a úplně se vykašlala na české občany a teď se ještě tady slyšíme, že chtějí zvyšovat daně a zvyšovat věk odchodu do důchodu. Ta vláda musí prostě odejít a musíme udělat maximální tlak. Ono se to Tomě zvyšuje, aniž by se to někde říkalo, tak se to zvyšuje po tajmu. Uvedu příklad a zajímal by mě tvůj názor. Ano. My tady stále ještě máme v republice zásoby kůrovcového dřeva. My jsme těch 90% zásob toho vytěženého dřeva poslali zapakatel do zahraničí. Třeba se to poslal do Číny, do Kanady. Jo, Kanada kupuje naše dříví, aby si nemusela likvidovat stromy. A pro naše lidi prodávali to dřevo, to kůrovcové, jako palivové dříví. To dřevo by mělo jako palivové dříví 15% DPH. Teď je to zrušené, dneska jsem se to dozvěděl, a veškeré palivové kůrovcové dříví se lidem, kteří ho schánějí teď, protože aby si zatopili, tak převedli z toho oddělení palivové dříví, to zrušilo se, jsou to české státní lesy, prosím. Ano, ano. To znamená řízení ministerstva zemědělství. Ano, ano, ano. A přeřadili... No právě, právě Lidovci. Lidovci, ano. No tam je ten neviditelný ministr, který se jmenuje Nekula. Ano, a zase Lidovec. A zase Lidovec, já taky ne. On totiž ani jenom nepromluvil ve sněmovně ještě. Tak oni to, dneska jsem se to dozvěděl, zvýšili, dali to do průmyslového dřeva, to znamená na prkna a takový, a dali tam 21% DPH. To znamená, oni zase pro lidi, kteří se snaží na vesnicích si koupit tohle palivový dříví, notabene, který je kůrovcový, tak oni ho takhle zdražili z 15 na 21% DPH. Tak co na to říkáš, tohleto? Prosím tě, těch případů, to je vlastně systém téhleté vlády Petra Fialy. Protože jak i posluchači mnozí ví, tak vláda díky tomu zdražování, nebo díky zdražování, ta vláda má rekordní příjmy do státního rozpočtu. Ona má přes 100 miliard korun navíc získala díky výběru DPH a další daní. To znamená, logický by bylo, aby těch 100 miliard vrátili občanům právě v té pomoci lidem proti zdražování. Ale co udělala vláda Petra Fialy? Ona těch 100 miliard, nebo on je to asi 130 miliard, tak které vybrala navíc od občanů, kvůli tomu, že je draho, tak nejenom, že nevrátila občanům formou pomoci se zdražováním. Ona naopak za tyto peníze nakupuje nejdražší stíhačky. Doufám, že to sleduje policie, jestli tam zase nejsou úplatky, jako už byly za minulé vlády ODS. Vzpomeňte na duo Topolánek Dalík. Ano. Jo, Dalí byl odsouzen do vězení za ty úplatky, pravá ruka Topolánka. Ano, byli to bylo to tenká jako pandurum. Ano, ano. A zároveň posílají ty miliardy Ukrajině. Ano. Jako jo. Jo, takže respektive Ukrajincům. To znamená, protože to jsou i na Ukrajince, aby je tady lákali vlastně ty migranty z Ukrajiny. Jako tak jim tady nabídli prostě královské podmínky. Na úkor českých občanů. Takže dneska je situace tak tristní, že jak víme, tak čeští občané jsou propouštěni z zaměstnání. Například na těch průmyslových zónách, třeba v těch montovnách různých.
teď mi to zrovna říkali, když jsem byl na setkání s občany v Ústí nad Labem, tak mi to tam říkali naše voličky, že byly propuštěny z zaměstnání a na ty místa okamžitě vzala ta firma Ukrajince, protože jsou levnější. Takže to je úplně neuvěřitelný, co tady předvádí tahle ta fialová vláda. A prostě já říkám, to je prostě nejhorší, to je prostě nejškodlivější vláda od roku 1989. 18, já to vidím od roku 1918. Takže s tím DPH a s tím zvyšováním těch daní, schválně, že zdražují ještě lidem ty životy, schválně, aby mohli posílat do zahraničí peníze, tak to je opravdu, je to neuvěřitelný, že vůbec může být taková vláda, která si tohleto dovoluje. No a problém je, že ty mainstreamový média jsou na jejich straně, jak víte. Kdyby jenom zlomek toho, co tato vláda stihla udělat za rok, udělal kdokoliv jiný, tak už ty média budou titulní strany, už budou jenom a tu vládu už budou svrhávat. Jako ty média jim jdou absolutně na ruku, protože ty mainstreamové média jsou v podstatě všichni probruselský, jako ty redaktoři a ti majitelé těch médií. Jsou prounijní, často čerpají různé dotace z Evropské unie. To znamená, je to takovýhle koloběh, kdy ty lidi prostě, kdy tihleti probruselští a prounijní ty aktivisti a prostě ta média a tihleti politici spojení s tou vládou, tak v podstatě oni absolutně nemyslí na českého občana. Pro ně není Česká republika a český občan na prvním místě. No, takže ale my to prostě nebudeme vzdávat a budeme dál bojovat. A mimochodem, velmi příjemnou informací, příznivou bylo to, jak byl dneska ten průzkum volebních preferencí medianů, ať si o ně myslíme, co chceme, tak SPD stabilně na třetím místě. Byť už jsme byli přes 14 dny na druhém místě v jiném průzkumu pro televizi Primastem, tam jsme přeskočili ODS-ku poprvé. Tak lidovci dneska klesli už na 2,5% pouze. Na 2,5% klesli lidovci, takže absolutně nevolitelná strana. Takže aspoň je vidět, že lidi to sledují, co lidovci předvádí, ale problém je, že je to pod vládou ODS Petra Fialy, který dává ty pokyny. Že jo? Jinak tady mi Sonja připomíná, že to, o čem jsem mluvil, tak to nejsou státní lesy, ale vojenské lesy, které jsou pod kuratelou paní Černochové, pod ministerstvem obrany. A je to přesně, je to bonifikováno, abych to řekl úplně přesně, jako vláknina na průmyslové zpracování, i když je to klasický palivový dříví. No, to je hrozný. Tím je vyšší DPH a palivové dřevo vůbec nemají v nabídce jako k prodeji. Ano. Takže veškerý palivový dříví se prodává jako průmyslové, jako ta vláknina na průmyslové zpracování. No, pokud tohle to dělá někdo, to je v tomto případě teda opravdu ne státní, ale vojenský lesy, tak to musí schválit ministerstvo. To si nemůžou dělat sami. No, což je stejně státní, když jsou vojenský. Je to státní, že jo, je to tak. No. Další věc, která mě zajímala... Takže krátce řečeno, vláda ještě parazituje na vlastně na neštěstí českých občanů, jo, a na jejich těžké situaci. A taková vláda přeci vůči takové vládě v historii Češi udělali defenestraci, když to řeknu historicky. Třikrát. Jo, jako ano, ještě tam nastavili kopí. Že, jako, jo, to znamená, dneska už nejsme v té době, ale prostě my musíme tu vládu politickými metodami odstranit. Politicky. Došlo to mělo tak daleko. My jsme byli minulou sobotu u známých, kteří jsou v důchodu, mají vytápění pouze na plyn a ještě netopí, protože na to nemají. No. Takže to došlo tak daleko, že já jsem tam zaprvé seděl v lehké bundě, ale potom jsem musel se jít ohřát, že jsem si šel ven do auta zatopit, abych se v autě zahřál. No a oni v tom žijou. Takhle to jsme dopadli v 21. čtvrtině 21. století. To není možné tohleto. A no, s tou vládou to nehne. No a místo, aby přesně, a SPD říká jasně, že je potřeba nasmlouvat plyn napřímo s Ruskem, stejně jako to udělali Němci, Maďaři, Rakušani a Slováci to mají. Já si myslím, že Rakousko je dobrý příklad země, jako jo, já si myslím, že tam je hezky, jako v té země, když tam jedete, mají to už spořádaná země, tak co je na ní špatného. No a skutečně tyhle ty rady paní Pekarové a Adamové z TOP 09, aby si lidi vzali 2-3 svetry, To je na okamžitý odstoupení tyhletý vlády. Jo? A prostě prezident Zeman by měl jednat, ale nejedná. Premiérovi Fialovi je to jedno, protože má podle mých informací slíbený místo eurokomisaře po paní Jourové. Takže ten už nás zaprodal úplně. No a takže teďka ty občané se vyjádřili ve volbách v
komunálních volbách jasně vyhrály opoziční strany SPD, v podstatě i prezident nás označil jako jedno z vítěze voleb. A chci ještě jednou poděkovat občanům za tu podporu, ale v těch senátních volbách se občané nevyjádřili dostatečně. A to je škoda, protože vládní koalice narostly křídla tímhletím a teďka oni vykládají, že to dělají dobře, což jako není dobře. My už jsme se tady spolu bavili o tom, že teďka téma zdravotnictví. No. Že je do nebe volající, že když tady nám přibylo zhruba 300-450 tisíc státních pojištěnců, který má pod kuratelou VZP, takže tahle vláda jí sebrala z rozpočtu 14 miliard. No. A teď jsou informace, že jim zase bude snižovat nějaký peníze. No jasně, že bude. Jak to je tedy? No, je to úplně neuvěřitelný. Vládní vlastně v podstatě vláda navrhla zákon, vládní poslanci nebo vládní představitelé, on to je ze Senátu, tak navrhli zákon, aby vlastně se zrušil monopol Všeobecné zdravotní pojišťovny na komerční pojištění cizincům, jo, kteří mají v Čechách povolení pobytu. A ono to platí od loňského roku, kdy díky právě hlasům SPD, tak to byl náš nápad, a díky hlasům poslanců ANO, tak právě jsme uzákonili, že protože VZP potřebuje peníze, já vám řeknu proč. Ano. Proč potřebuje víc peněz než jiné pojišťovny. Protože ty nejsložitější pacienti s těma nejnákladnějšíma diagnózama, to znamená ti, kteří jsou nejvíce nemocní, tak ty totiž nechtějí ty ostatní komerční pojišťovny vzít. Jo, takže tyto pacienti v podstatě zbývají VZP. Jo, to znamená ty nejvíce nemocní pacienti s nejnákladnější léčbou. A neplatící taky, protože VZP je jediná, jasně, která pojišťuje důchodce. Jasně, no přesně. Takže i ty státní pojištěnci mají největší podíl takzvaných státních pojištěnců, což jsou důchodci, jsou to taky studenti, ano, jako například, a jsou to děti. Ano, jo? Ano. Takže je jich obrovské množství a to taky v podstatě je na bedrech VZP, což je v pořádku, proč ne. Důležité, aby byli pojištěni, aby měli péči všichni, co na to mají mít nárok, to je v pořádku. Ale teďka hovořím o tom, že my jsme se právě snažili a jsem rád, že jsme to v loni prosadili, protože do té doby to komerční zdravotní pojištění cizinců, co tady mají povolení k pobytu. A pozor, on je jich několik set tisíc. Ano. To není, že tady mluvím o pár tisících lidech. Těch cizinců je asi 300 až 400 tisíc, jo? Takže to je obrovské množství. Tak do toho loňska v podstatě to mohly dávat všechny pojišťovny. No a my jsme na 5 let uzákonili díky tedy našim hlasům a díky naší iniciativě, a že by to teda, bychom to dali monopolně VZP, stejně se to týká za cizinců, netýká se to českých občanů, takže českých občanů se to vůbec netýká a tím bychom vlastně dali tý VZP stabilní příjem, právě aby se mohla lépe starat i o ty těžce nemocné české občany, které ty ostatní pojišťovny nechtějí vlastně zapsat, že jo, nechtějí je přijímat. Takže stejně jediná alternativa být u VZP. No a teďka vládní pětikoalice Petra Fialy zcela asociálně, jo, to je prostě ty dělají jeden příšerný krok za druhým, tahle ta vláda. Všechno proti lidem. Tak chce zrušit tenhle ten monopol a zase, aby to mohli pojišťovat i ty ostatní pojišťovny. No tak dobře, OK, ale tak ať teda ty ostatní pojišťovny si tedy rovnoměrně přerozdělí i ty nejnákladnější pacienty. A tím nejnákladnějším pacientem se může stát každý z nás nebo každý z našich příbuzných. Jako stačí dostat nějakou já nejsem lékař, ale představuju si, jsou to nějaké ty asi těžké onkologické typy těžkých onkologických nemocí a podobně, kde prostě ten pacient taky doufá, že prostě to zdravotnictví o něj zabojuje, že jo, aby se vyléčil. No a ta vláda to chce zase vrátit zpátky, protože ty zbylý pojišťovny evidentně zlobovaly vládní poslance a vládní senátory za tu pětikoalici. Za tu Fialovu pětikoalici, no a tohle to je výsledek, takže v letošním roce vzali pojišťovnám 14 miliard korun, to vzali všem, vláda Petra Fialy, jenom připomenu, že my jsme to půl roku obstruovali ve sněmovně, snažili se tomu zabránit, ale bohužel i nás jenom 20 poslanců z 200, takže jsme to protahovali, jak jsme mohli, vyvíjeli jsme politický tlak, aby si to vláda rozmyslela, ta vládní pětikoalice,
Nakonec to přes naše veškeré úsilí prošlo, jednalo se o tom přes noci, že jo, všechno, vzpomeňte, prostě udělali jsme maximum úplně na hraně fyzických možností, že a prostě v těch 20 poslancích, tady musím vyzvihnout i výkon například našeho prezidentského kandidáta Jaroslava Bašty, který byť je staršího věku, tak jako on je ve skutečnosti plný elánu a plný energie, takže ten tam v těch obstrukcích, jako ten tam spal na matračce a prostě ve 4 ráno na mikrofon, 5 ráno plnej sil, no pozor, on je jako teda hodně aktivní, jo, hodně aktivní a má teda jako je tedy hodně připraven jako na ten politický boj, takže to je prostě tahle ta věc, no a ještě je tady jedna rána teda úplně do týlu teda českým občanům, no tak teďka před 2 hodinama se vláda rozhodla, nebo před 3 hodinama se vláda rozhodla, že nad rámec stávajících 10 miliard korun, který už poslali na Ukrajinu, jako a Ukrajincům, buď formou toho, že to dali tady Ukrajincům peníze, nebo tam poslali zbraně, tak teďka dneska rozhodla Fialova vláda, že bude do roku 2025 ještě nad rámec těch 10 miliard korun cca, který už na Ukrajincům dali, tak bude dávat dalších 0,5 miliardy ročně. 0,5 miliardy ročně z našich daní posílat Ukrajincům, že budou. To znamená, jako dnes se teda opravdu dějou věci, to znamená, vláda chce zvyšovat důchody o věk odchodu do důchodu nad 65 let, zároveň chtějí vzít VZP, jo, to jsme dneska celý den obstruovali mimochodem, takže se to muselo přerušit ve sněmovně, aspoň se to teďka přerušilo. To je to, že chtějí vzít VZP ty peníze, o tom jsme mluvili. A třetí věc, kterou vláda dneska udělala, tak je, že rozhodla, že dají Ukrajině nad rámec těch 10 miliard dalších 0,5 miliardy ročně. Je tahle ta vláda, k čemu to je taková vláda? To znamená, je to šílený, co oni dělají. A zároveň s tím říkají, dáme teda miliardy Ukrajině, jo, a zvýšíme českým občanům, který mají odpracováno věk odchodu do důchodu. Já k tomu nemám slov. Jako, já nevím, jestli se tohleto občanům líbí. Protože já taky jsem nepochopil, proč ta ve volbách do Senátu má nejvíc senátorů, teda ODS teďka. Tak lidé jsou teda s tím spokojeni? Asi ano. Jako protože... Oni si totiž ještě Já s tím třeba spokojen nejsem. Já taky ne, ale oni si totiž... To mi uvědom si jednu věc. Je ještě spousta lidí, kteří mají stále zafixované ceny. No. Jak plynu, tak elektřiny. No. A ještě to na ně nedopadlo. Na ně to bude dopadat, až teprve jim skončí ta fixace a oni dostanou ty vyšší zálohy a jsou to zabijácky. Mě napsala jedna paní důchodkyně, která má, počkej, abych to neto... 15 000 korun důchodu ovdověla, takže má celkem 15 000 korun a přišly jí už ty nové ceny, ty zálohy na 14 000 korun měsíčně. Hmm. To znamená, že ona celý důchod v podstatě dá na elektřinu, kde je plyn, jestli má plyn, nevím, ale z 1000 korun se nedá žít přeci za ten měsíc. Takže tohleto ta vláda vůbec neřeší a navíc, co se týče těch amerických letadel, těch F-35, tak podle odborníků to nejsou obranná letadla. Ano, to jsou útočná letadla. To jsou útočná letadla, schopná nosit atomové rakety s atomovými hlavicema. No. Na rozdíl třeba od Gripenů, které jsou obranné, protože jsou mrštně dobře ovladatelné. Jasně. A navíc ty odborníci vojenští, aspoň podle Martina Kolera, kterého já považuji za jedno z největších našich odborníků, 1 hodina letu F-35 stojí, a to už ušetřili, přes 30 tisíc dolarů. 600 tisíc korun. No jasně, 30 tisíc dolarů, no. to máš dneska skoro 750 000. Ano. Přes 600 tisíc korun, ano. Ano, a to je několikanásobně víc než u toho Gripenu. Ano, a navíc odborníci říkají, že i ty F-35 jsou v podstatě tak jako rychlí, že, ne, takhle, i ty Gripeny jsou rychlí, to je jako nadzvuková rychlost, jo. Ale že oni, když by potřebovali udělat manévry, tak vlastně ta Česká republika je pro ně malá. Ano, malá, takže oni by pak museli vlastně... se otočit někde v cizině. V jiném státě. No, tak oni to už dělají Gripeny, kteří se, když se otáčejí, tak lítají se svolením nad Polskem nebo nad Slovenskem, jo? Ano. A ty nejsou tak rychlí, jako ty, no to je jedno. Ale ještě se vrátím ke zdravotnictví. No tak, oni jsou rychlí podobně, protože jsou nadzvukový. No jistě, ano. Takže
No, tak nemáš letadla různě. To, no, ale jasně, no. To je věcí odborníků. No, jasně, no. Každopádně ty Gripeny nám nabídlo Švédsko, aspoň co jsem se dočetl, tak nám nabídlo Švédsko, až nám skončí ta doma pronájmu, že nám ho nechají zadarmo, pouze budeme platit tu jejich, to splatíme stejně, tu údržbu, no, údržbu a ty, no, případnou modernizaci. No, jasně, no, takže je to hrozně výhodný pro nás. Nevím, proč to, no, protože to slíbili Spojené státy. No to víme proč, no. Protože je to kšeft. Ano, a teď je potřeba, proto o tom hovořím, doufám, že policie sleduje, ale policie má pod palce Rakušan, no takže tam je to taky... Tam to nehrozí. No, no tak teď to vidíme, že u toho stanu. No tak ono je problém, že já jako proti policii vůbec nic nemám, musím říct. Naopak, jo, protože řada policistů nás volí a naopak si stěžují na tu situaci, že jo, pochopitelně. No, ale samozřejmě, když to řídí tady zahnutí stan, kde mají organizovaný zločin, tak to prostě jako samozřejmě jako není motivační, že jo, potom, že jo, když prostě šéfem je takový člověk, který prostě není sám čistý, že jo. A teď si představ. Respektive ta jeho strana. Teďka ti řeknu, to jsem se dověděl dneska. Před 2 hodinama mám známého, který trpí, je to lékař, dlouholetý lékař, to znamená, že byl soukromý lékař, odváděl státu vysoké daně a poplatky, vysoké. A onemocnil hypertenzí plic. Je to nevylečitelná nemoc, ale byl teď v nemocnici a včera se vrátil a dozvěděl se o léku, nějaký cizí zahraniční lék, který tu hypertenzi plic, ta se nedá vyléčit. Je to smrtelný. Ale ona ji dokáže významně a výrazně zpomalit. Hmm. To znamená, že ten člověk nemá šanci, že za 2 měsíce umře, ale vydrží třeba 2 roky. A u těch pacientů ve vyšším věku, 69-70, každý rok dobrý. A teď si představ, protože on, když byl zdravý, kouřil, jakmile to dostal, tak nemůže stejně. Tak tento lék platí pojišťovna, tento drahý lék, a protože byl kuřák, tak na něj nemá nárok. Aha. A on řekl, že si to teda zaplatí sám, a bylo mu řečeno, že to nelze. Zkrátka a dobře, jestliže on jako lékař, když byl zdravý, kouřil a když má hypertenzi, tak nemůže, tak nekouří, ale kouřil, tak oni mu nedají lék a nechají ho umřít. I když má zájem si to, ten lék, zaplatit a platit sám. Je to vůbec tohleto možný tady v tomhle státě? No tak já nejsem odborník na to, který lék se hradí, který ne, ale samozřejmě z logiky věci je, že když někdo ten lék si chce zaplatit, no právě, tak by mohl ten lékař nebo přes pojišťovnu nebo lékař by mohl měl normálně napsat a aby se mohl objednat. Ano, já to by nechápu, proč to takhle je. Nevím, je to prý takhle. No, dneska jsem se to od něj sám dověděl. No, ale tady je to fakt, možná jak... chtělo se zeptat, jak no, je to jasně, možné. No jasně, jasně. Já tohleto, protože nejsem lékař, tak jako tohleto přesně nevím, ale tohleto je zajímavá informace. No. Je to dnešní informace. No a to je špatně, že jo, protože mělo by to být tak, že pak, když teda něco pojišťovna tedy neproplácí, a ten pacient si to chce sám tedy zaplatit, když si má nějaký, třeba je to jeho volba, tak by to měla být možnost, jo. Jinak on teda je 3x opíchaný, ono se mu to rozjelo po tom očkování, ale zároveň to neprodají tyhle ty léky těm, kteří nebyli očkovaní. No tak to je teda hrozný, taky ne. Jo, takže to je u nás diskriminují určitou skupinu lidí, jo. No tak u nás, tak ona to dělá vláda Petra Fialy, že no, jo. Přesně, tam je ministr je tam z TOP 09, no, že jo. Ano. Jo, a předtím tam byl Babišův, To je jenom kvůli tu informaci, no, co se u nás děje. To je šílený. Tak jdeme dál. Tak to, kdyby bylo SPD ve vládě a měli jsme ministra, tak tohle změníme, že jo, pochopitelně. To je jasný. Samozřejmě, no. Jdeme dál. Tomio, všimnu si, že se úplně ze slovníku současných vládních politiků vymizelo slovo mír a mírová jednání. No jasně. Že oni jsou v podstatě váleční štváči. No tak už jsem to říkal v médiích několikrát, řekl jsem to i v partii na Primě přes 14 dny v té povolební, že jsem přímo označil vládu Petra Fialy za váleční štváče. Protože ano, a to přeci říká jediné SPD, vlastně mluví o míru a o mírových jednáních. Ani Babiš o tom nemluví, pozor. Ne.
My jsme jediný, který žádáme míra, mírová jednání a říkáme, že nechceme válku. A my ani nechceme posílat zbraně na Ukrajinu, protože přesně dochází na naše slova, že ten konflikt se protahuje, eskaluje a že se tady od začátku si ty lidi měli sednout ke stolu a měli jednat o, prostě o tom míru. A jako tady Petr Fiala, ten by se měl omluvit už dávno, on tady na jaře řekl, že Česká republika je ve válce. Ach, nelže, Česká republika není ve válce, ať nás nezatahuje do války. Ten se úplně zbláznil. Jako Česká republika není ve válce a my chceme mír, tak ať nám tady neříká, že je Česká republika ve válce. Jako proč nás do toho zatahuje? No, protože to má od Američanů řečený zase, aby jsme kupovali tyhle ty nejdražší zbraně od nich, že jako jo, místo, aby se prodloužili gripeny, tak aby se za 100 miliard nakoupili stíhačky. A to ještě se neví, protože ministerstvo tají tu informaci, ministerstvo obrany pod paní Černochovou, že se proslýchá, že ty stíhačky nejsou nový, že jo? Nejsou, ne, no, to už no, taky, ano. Ano, že nejsou nový a že jsou starý, ano. Naopak, jo. Takže... Konstrukčně jsou starý, prosím tebe, asi přes 30 let říkal odborník pan Martin Koller. Takže já říkám, že to je úplně šílený, co se tady děje. To je to samé s těmi nákupy těch leopardů od Němců. Vlastně. Ty jsou stejně staří, jak vyrobený ve stejných období, jako naše T-72, které prošly modernizací, tak, aby byly kompatibilní s jednotkami NATO. Ty se poslali na Ukrajinu a my budeme kupovat staré a mnohdy starší leopardy od Němců, kteří je vyřazujou, protože jsou před tou modernizací. A tak, a máš úplnou pravdu, to bychom tady mohli rozebírat dlouze. Jako ta vláda je opravdu vlastizrána. Já už opravdu to nemám slovo, že je to tak. My jsme tam poslali naše výzbroj armádní, která nám potom chyběla. A teď nám Němci nabídli vlastně jejich vlastně šunty. Ano, jo? Ano, jako, ano. To je tak vlastizrání jednání. Jako, tahle ta vláda napáchala za rok tolik škod, jo. To jsem v životě neviděl a jakože to ale občané tolerují. Já to nechápu. Já to prostě nechápu. Jako jo, já musím poděkovat voličům SPD, že prostě, když vidím naše preference, tak se prostě držíme kolem toho třetího místa, kde jsme byli jednou druhý, ale pořád je to málo, potřebovali bychom těch procent víc, aby jsme na tu vládu přitlačili. A přeci každý, kdo tohleto vidí, tak přeci s tím snad nemůže souhlasit. Teď vůbec nebudou peníze naše občany a už nejsou, teď to vidíte. Jako vláda nemá peníze, tak za prvé nechtějí to udělat, ale za druhý nemá peníze na pomoc českým občanům v energetické krizi. Pravda, oni to ani udělat nechtějí a jsou nekompetentní, proto radši chtějí nakoupit v zahraničí, posílají peníze, místo aby pomohli našim. Ale prostě to přeci snad už musí všichni vidět, ale evidentně nevidí. Jako, nevidí, někteří jsou zaslepení. Ne, jedná se o ty voliče prostě vládní pětikoalice, ale přeci snad mají příbuzný, snad mají babičky, dědečky. Teď je snad úplně evidentní, že ta krize je jako zdaleka nemusí být taková, jaká tady je, že kdyby ta vláda byla vlastenecká. Byl tady, já nevím, jestli tam vystoupí energetický odborník u vás v tom Brně, na tom zeleném trhu. Pan Vladimír Štěpán byl u mě tady minulý týden a jasně tady řekl, že celá ta cena energie je podvod, protože my vůbec nemusíme posílat ty peníze do té lipské burzy. Jo, my tam vůbec nemusíme odcházet od tam, my tam můžeme posílat pouze přebytky. Ale no, teď to ale já to už chtějí právě to já už přeci říkám několik měsíců. A hlavně vláda by měla zastropovat ceny přímo u výrobců. To je další podvod, že oni zatím teda jenom verbálně, vy vidíte, že jako skutek utek zatím, tak oni ale avizovali zastropování u těch distributorů, těch obchodníků. A ještě jim to budou kompenzovat vlastně 100 miliardů korun. Zase si to zaplatí, to je proto chtějí zvyšovat daně. No přesně, takže to je přímo u zlodějna za bílýho dne. A to je přeci neuvěřitelný, přeci zastropovat u výrobců, tak to máme úplně jasný. Takže elektřinu máme přebytek, že jo, na tu lipskou burzu, ale už to říkáme několik měsíců v SPD, prostě posílat tam případné přebytky a tu levnou elektřinu prostě prodávat našim občanům a firmám nejprve naplnit naše potřeby. No a plyn prostě nasmlouvat přímo, teď ten plyn může být násobně levnější. A ty si to prohlásil někde, že by si klidně jel do Ruska vyjednávat ten plyn
Jinak je tady nabídka, kdyby si to opravdu chtěl nějakým způsobem realizovat, tak Vladimír Štěpán má kontakty, protože to dělal, to byl kontraktor, tak on tam má velmi dobré kontrakty. Když se na něj obrátíš, tak si myslím, že by SPD hodně pomohlo, on je ochoten. No, eventuálně jednat, jo? No, děkuju, ale já to neříkám, protože to nemáme připravené. Já už jsem to říkal několikrát, my přeci to máme dávno už dojednáno. Já už jsem o tom jednal teďka dvakrát za poslední dva měsíce s maďarským ministrem zahraničí Peterem Szijjártó, což je Orbánova pravá ruka. Ten tam sám teďka byl před 6 týdny, přímo jednal s ruským ministrem zahraničí Lavrovem a přivezl do Maďarska 6x levnější plyn. Ano, ano, jako ano. To znamená, to není, já samozřejmě děkuju za tu nabídku i panu Štěpánovi, ale řekněme si, realita je, že to je politický rozhodnutí, jo, a musíme jít po politický linii, protože těžko někdo bude v této situaci oprašovat kontrakty kontraktora s nějakou firmou místní, byť státní, to je o politickém rozhodnutí, jako dodat levný plyn pro celou Českou republiku, a my to jsme schopni udělat. Já ten příslib mám ten příslib i od Petera Szijjártó, že pakliže SPD by bylo ve vládě, tak nám otevře ty dveře pro ten levný plyn pro celou Českou republiku. Oni už si ho reálně dojednali, takže my nemůžeme to, že, takže já když něco řeknu za SPD, my jsme profesionální strana, velká profesionální strana, tak to mám podložený už přímo nějakými kontakty, které reálně fungují už na evropské úrovni. Jo, takže samozřejmě, jinak bych to tady neříkal, jo, takže je to dobrý příklad, že se mě na to zeptal, anebo že o tom mluvíme, že když něco řeknu, tak to má reálný základ, úplně reálný na té nejvyšší úrovni, že to tak je, ale samozřejmě SPD musí být ve vládě. Tak a to je ta podstatná věc, že tato vláda musí nějakým způsobem skončit. A já jsem přesvědčený, a teďka mě možná budou nadávat naši posluchači, já jsem přesvědčený, že i kdyby byly 10milionové protesty, kdyby celý stát, celý národ se zvednul, kdyby tady nebyli žádní ti sluníčkáři, anebo kdyby se zvednulo 8 milionů bez těch sluníčkářů, že to s touhle vládou nehne. Tomio, jsi zkušený politik, jsi v tom dlouho. Co dělat, abychom donutili tuto vládu dát demisi? Tak tím klíčem byly právě ty volby. No, a ty volby do Senátu dopadly tak, že vedli ve volbách komunální volby dobře vyhrála opozice. SPD má více než 3x více zastupitelů, jsme vítězi voleb. Máme skoro 500 zastupitelů a moc děkuji ještě jednou občanům za podporu. Mimochodem, budeme ve vládních koalicích v řadě velkých měst, ať je to Znojmo, ať je to Děčín, ať je to Orlová a další, už se to všechno rýsuje. Takže samozřejmě, protože díky našemu velmi dobrému výsledku prostě v mnoha městech nejde udělat koalice bez SPD. Samozřejmě vidíte taky, s kým se spolučuje hnutí ANO mimochodem. Úplně běžně dělá koalice s TOP 09, ať jsou to Teplice, další města. Prostě klidně udělají koalici hnutí ANO s paní Pekarovou Adamovou. Prostě, jo, a tady to přesně, jak vidíte, ale prostě občané tak rozhodli a naopak ještě představitelé ANO říkají třeba primátor Ostravy, že SPD jsou extrémisti. No, takže TOP 09 je v pořádku pro ně. Ano. Jo, a ještě si plivnou na SPD. Tak jako samozřejmě, protože my jsme jediná vlastenecká konzervativní strana v parlamentu, že jo. Takže my to samozřejmě zvládneme. Naopak, jako my nejenom, že to nevzdáme, ale jak víte, tak posilujeme preferenčně a jsme samozřejmě plní energie a plní sil bojovat za náš program, ale jenom se tady snažím poukázat, jaká je skutečná tvář těch některých ostatních stran. A to já cituji vyjádření, každý si je můžete dohledat, ta vyjádření. Já tady nikoho nepomlouvám, já pouze cituju fakta. Takže samozřejmě ty senátní volby, ty nedopadly dobře, protože já jsem myslel, že občané budou chtít změnu. Jako naši voliči přišli k prvnímu kolu senátní voleb, měli jsme moc hezký výsledek, poprvé v historii se nám dostal náš kandidát, konkrétně kandidátka do druhého kola senátní voleb v Karlových Varech, Eva Chromcová. Samozřejmě škoda, že v tom druhém kole se utkali dvě dámy, že ta druhá byla za hnutí ANO a nikoli za tu vládní pětikoalici. Ale na druhou stranu voliči v Karlovarském okrese teda jasně dali vládě vysvědčení, protože se ani jeden vládní kandidát nedostal do druhého kola, takže to bylo moc sympatický, moc pěkný. Ale prostě to, že do Senátu v podstatě neuspěla vůbec opozice a uspěly pouze vládní strany, konkrétně hlavně ODS, tak to samozřejmě jim dalo křídla té vládě.
Ano, protože Senát je parlament, že jo? Jo, Senát je druhá komora parlamentu a to jim dalo křídla. První komora. No, horní komora, no. Horní komora. No, ne, první, ale jako horní, horní, ale, horní, ano. Ale to ale neznamená, že víš, ono je to tradiční název, ale všude. Ale to, všude je sněmovna ten nejdůležitější. Přesně, všude i ve světě je. Všude ta dolní komora je ta hlavní, že jo, je to Británie a je to všude jinde. Ale takže je to spíš taková říčka jako slovní, že jo, ale že horní by měl být jako výš, ale ona realita. Můžu vysvětlit, proč to tak je v historii, ale nebudu zdržovat. No, a takže ty senátní volby, ty jako dali skutečně té vládě určitý křídla, takže oni se cítí jako poměrně v pohodě. Pro mě je to samozřejmě zklamáním, že já jsem myslel, že ta nespokojenost občanů je teda větší. A já taky. Jsem očekával. A, no a teďka, jaký jsou další kroky? No, tak samozřejmě do voleb je daleko. Ale to jsme si tady říkali, že další volby jsou za rok a půl, ty stranické volby. No ale ty nejbližší volby, které jsou, protože ty volby jsou hlavním nástrojem, tak samozřejmě absolutní ránou pro vládní koalici by bylo, kdyby se do druhého kola prezidentské volby dostal náš Jaroslav Bašta, který teď jsem viděl průzkum, už má skoro 14% preferencích, jestli jsi viděl taky ten průzkum, no to bylo včera. Prostě v podstatě oznámili jsme jeho kandidatu nedávno a už se vyšvihl na 14%, myslím na třetí místo dokonce se vyšvihl. Což ten mainstreamový průzkum, anebo ty hlavní články ho úplně ignorujou, jestli si všiml. Vůbec o něm nepíšou, protože právě nechtějí, aby byl zviditelněn. A hlavně vůbec nepíšou o jeho historii před rokem 89, kdy byl politickým vězněm, byl zavřený ve vězení za názory. To se to nehodí. No, a protože se to mainstreamu nehodí, takže to samozřejmě cenzurujou tuhleto informaci. Protože v době, kdy ten kandidát Petr Pavel vlastně byl vlastně normalizačním členem KSČ, tak náš Jaroslav Bašta v době normalizace seděl ve vězení. Jo, jako takže... Za odpor proti tomu normalizačnímu režimu. No za názory v podstatě. Ano. On byl politickým vězněm, disidentem a jedním z prvních signatářů Charty 77, že jo? Dostáváme se k tomu teď naprosto stejný. No, musím... Zavlejali... No, ta cenzura, to je neuvěřitelný. Ale to znamená, co teď udělat. Takže je potřeba prostě... Zaprvé by bylo ideální, v lednu jsou... V první polovině ledna jsou prezidentské volby. Takže ideální je, aby občané skutečně přišli k volbám, kteří jsou nespokojeni a dali to v podstatě kandidátovi jedné ze dvou opozičních stran. Konkrétně, aby si přál, aby to bylo SPD, Jaroslav Baštovi. No a samozřejmě ideální model by bylo, kdyby se do druhého kola prezidentské volby dostali pouze dva kandidáti opozice. Jo, pouze, my jsme tam dvě opoziční strany, takže pouze dva kandidáti opozice a nebyl tam žádný kandidát, kterého podporuje pětikoalice. To by pro ně byla těžká rána. Takže máme možnost prostě teďka se zúčastnit všichni těch prezidentských voleb, jít do toho naplno, je to za 3 měsíce, takže pojďme do toho naplno. A máme další možnost vystavit vládě vysvědčení. Jenže, Tomio, právě kvůli tomu hrozně i příznivci SPD, a nemluvím o těch, kteří na ně kydají kýble špíny, jo, tam je to normální, kteří lžou o tom, že, a je to, už jsme o tom tady mluvili, ale já se k tomu musím vrátit, ano. Lžou o tom, já už jsem to řekl jednomu našemu, to není náš posluchač, ale ten zavolal přímo do vysílání právě jenom kvůli tomu, aby řekl, že Jaroslav Bašta a celé SPD podporovalo vstup Švédska a Finska do NATO. Jo? Já jsem mu řekl, že lže, protože zřejmě nikdy nebyl ve volené funkci a vůbec neví a netuší takový člověk, jak takový lidé, jak to vůbec to hlasování probíhá, jak to vlastně je. Oni nechápou tyto lidé, že... Ale to vysvětlíš ty. A právě naštvalo je... To hlasování Jaroslava Bašty a SPD, já to chápu. Jarda je člověk, já ho znám leta, který si stojí za svými zásadami. Jestliže ve Zemanově vládě ho rozčilovalo, že on o našem vstupu do NATO, když jsme si mysleli, že to je jediná možnost, tak já si to teda nemyslel, ale myslela si to naše vláda, tak že byli Němci proti tomu. Co jim je do toho, jestli my chceme jít do NATO nebo ne, že jo. Tak proto on hlasoval, aby ty Švédové a Finové tam šli, když si to sami odhlasovali. Ale to
Tomio, jak je to s tím zdržením? Vysvětli to, prosím tebe, lidem, protože to je jako kolovrátek. Ono to bylo marginální hlasování, protože ta 108, i kdyby bylo celý ANO a celý SPD proti tomu, tak si to prosadí. No já se k tomu, tak zase... Je to furt dokola. Zase tady v tom, co jsi řekl v závěru, tak to úplně až nesouhlasím, že každý hlasování je důležitý v tom vyjádřit politickou vůli a politický názor. Já to vysvětlím jednoduše. Takže já jsem se osobně zdržel u toho hlasování. Tuším, 3 poslanci hlasovali proti vstupu Švédska. Na 4. 4 proti a Jaroslav Bašta byl pro. Já vám řeknu, a většina se zdržela. Já vám řeknu, proč jsem se zdržel. Bylo jich tam 18 SPD, 2 byli omluveni. No a já si zatím stojím, jak jsem hlasoval, a já to rád vysvětlím, děkuji za ten dotaz. Takže si to obraťme. Česká republika bude chtít vystoupit z Evropské unie. My si tady odhlasujeme v referendu, zákon o referendu tady není, protože nám ho pořád blokují. Mluvíme hypoteticky. Ale představte si, že my teda konečně zrealizujeme to referendum, který nám nechtějí povolit ostatní strany, o vystoupení České republiky z Evropské unie nebo vystoupení České republiky z NATO. A teď si představte, že většina České republiky občanů rozhodne, že chceme vystoupit z EU nebo z NATO. A teď si vemte, že by o našem vystoupení měli tedy hlasovat všechny ostatní členské státy EU a NATO. Jo? A oni by hlasovali, obraťme si ten gard, a oni by hlasovali proti tomu, abychom mohli vystoupit. No, to by se vám líbilo tedy? To by se mi fakt nelíbilo. Stejně tak to vezmu naopak. My bychom si odhlasovali, že chceme být třeba, že chceme vytvořit Vyšehrádskou čtyřku třeba a domluvíme se prostě předtím už s Maďarskem, se Slovenskem a s Polskem, že uděláme Vyšehrádskou čtyřku a uděláme další prostě společný prostě projekt. No a teďka by to podlíhalo schválení tím pádem v Bruselu a ostatních to, jestli si to tady můžeme vlastně udělat alternativní takovou unii. To je jedno, jak to nazveme teďka. Prostě V4. No a Němci by nám to zablokovali. A Němci by hlasovali, ne, vy si nesmíte udělat Vyšehrádskou čtyřku. Protože prostě to ne, to je proti, ta, já nevím, jaké smlouvy a všechno, možná Lisabonský smlouvy a podobně. No, to by se nám líbilo. Takže ti, co vyčítají naše hlasování, tak souhlasí s tím, aby cizí státy mohly zablokovat suverénní rozhodnutí České republiky, čeho chceme být součástí a čeho nechceme být součástí. To snad ne. To snad ne. Tak to bych si fakt nepřál. Jako jo, aby cizí státy mohly blokovat suverénní rozhodnutí České republiky, jako jo, třeba, že my kdybychom se dostali jednou do vlády, tak samozřejmě bychom v souladu s programem chtěli realizovat náš program i v těchto mezinárodních otázkách. A teď si to obraťme na to Švédsko a Finsko. Takže Švédsko a Finsko, což jsou bezesporu demokratické země evropského prostoru, není to žádný Turecko ani Ukrajina, tak se tam rozhodli na základě svých vlastních zákonů, že chtějí být součástí NATO. Takže my si myslíme, takže stejně jako oni by teda měli mít podle těch názorů, podle toho, kdo... Já jsem to teda nezaznamenal, jo, já mám u sebe na Facebooku ve 300 tisíc sledujících téměř a dohromady na sociálních sítích mám 400 tisíc sledujících a moc za to děkuju, že mě občané sledují a mají zájem o moje názory. Ale já jsem upřímně řečeno vůbec nezaznamenal, až na prostě pár dotazů, tenkrát asi 5 lidí napsalo, jak to s tím hlasováním je, takže já to třeba vůbec jako z hlediska toho našeho masového voliče tuto otázku nevnímám nějak významně, ale dobře, ptáme se, já rád všechno vysvětlím. Takže, a teď na druhou stranu, takže já si opravdu nepřeju, aby nám cizí země blokovaly rozhodnutí České republiky. To je úplně to stejné, jestli jako s tím právem veta. Němci se snaží zrušit právo veta, jak víte, v Evropské unii, aby o nás bez nás, to znamená, aby se zavedlo takzvané většinové hlasování. To znamená, když většina rozhodne a Česká republika bude proti, tak je to úplně jedno, že jsme proti, prostě to bude platit. Já jenom musím upozornit u tohohle toho, že počet evropských poslanců v Evropském parlamentu. Ano, odpovídá počtu obyvatel. Odpovídá počtu obyvatel, ano, to znamená... Proto by tam máme malý zastoupení. Že Němci to chtějí proto, že s Francouzama jsou jedna. Asi Italama, že mimochodem. Ale hlavně Němci, Francouzi, ano. Němci, Francouzi, no teďka Italové... Jasně, ale Italové a Španělé nejsou důležitý, protože nemají peníze. Nemají peníze, Proto to řídí vlastně Německo s Francí, že? Tak ty by přehlasovali každého. Přesně. Jo, a teďka to zase obrátím, ale stále mluvím o tom hlasováním, o tom Švédsku a Finsku. Takže si představte jinou věc. Takže dobře, no takže jestli teda někdo si myslí, že je v pořádku, když o nás rozhodují jiní a my nemáme právo
se vlastně tomu ani bránit. No tak s tím já taky nesouhlasím. My jsme sice malá země, ale já opravdu chci mít právo veta, když je to proti zájmům České republiky a chci, aby jsme si mohli rozhodovat sami o sobě. Takže teď jsem zdůvodnil, proč já tenhle ten pohled, že přeci SPD prosazuje přeci co nejužší spolupráci svobodných a suverénních zemí. To je přeci projekt naší evropské frakce, té vlastenecké a konzervativní frakce, kde je i Marine Le Pen, kde je i Matteo Salvini a další vlastenecké evropské strany. My chceme spolupráci ne na základě diktátu z Bruselu a diktátu někoho z ciziny, jako je teďka Evropská unie, anebo jako to byl bývalý východní blok a tak dále. Ale my chceme spolupráci svobodných suverénních zemí, neboli to znamená, že budeme respektovat ty přání těch jednotlivých evropských zemí, jakým způsobem oni si tam chtějí žít a jak oni si demokraticky rozhodnou. To znamená, já si nemyslím, že je správně blokovat rozhodnutí demokratického Švédska, demokratického Finska, jakým způsobem chtějí směřovat. Na druhou stranu, a teď už jsem u té druhé strany, a to musím jedním dechem dodávám, jedním dechem. Právě já si myslím, že v této situaci, kdy je válka na Ukrajině, tak není dobré eskalovat ten konflikt. Proto já jsem nemohl hlasovat a nehlasoval jsem pro vstup Švédska a Finska do NATO. A většina poslanců SPD hlasovala jako já, drtivá většina. Jo? To znamená, protože my na jednu stranu nechceme bránit tomu svobodnému a suverénnímu rozhodnutí těch zemí, jo, a Finsko a Švédsko, znovu zdůrazňuji, jsou bezesporu země evropského prostoru, který nic proti nim nemáme, proti těm zemím, že jo, to je jasný, proč bychom něco měli proti Švédům a Finům, že jo, nebo proti Holanděnům, to je blbost, že jo. Jo, takže prostě oni jsou dostatečně vyspělí, aby si rozhodli o své budoucnosti, mají tam volby demokratický, tak mají nějakou reprezentaci, dobře, mají takovou reprezentaci, mají z něčeho obavy, dobře. Ale já jsem nemohl hlasovat pro vstup Švédska a Finska do NATO, protože v současné situaci konfliktu na Ukrajině, kdy se to eskaluje, tak já si myslím, že je to teď v tuto chvíli je to přilívání oleje do ohně. Jo? A přibližování se na to opět až hranicím Ruské federace. No tak v případě Finska bezesporu, že jo. Takže proto já jsem zároveň nehlasoval pro ten vstup. To je hrozně důležitý, jo, jako si říct. Proto jsem se zdržel v této situaci. Takže zvážil jsem, myslím, vynikajícím způsobem z mého pohledu a přemýšlel jsem nad tím poměrně dlouho a diskutovali jsme o tom v SPD. Tak a probíhala k tomu velmi podrobná debata na poslaneckém klubu. Jo. Jaroslav Bašta, jak si správně řekl, protože celoživotní boj, tak ne, protože já se mu nemůžu rovnat tím celoživotním bojem, že já jsem ve vězení za názory nebyl, jako politický vězeň a disident. Zatím. Ano, zatím jako disident. Tak Jaroslav Bašta, jako člověk, který celoživotně bojuje za svobodu a demokracii a za svobodu i jiných a nikdy nesloužil žádnému režimu, prokazatelně, na rozdíl od Andreje Babiše a Petra Pavla a dalších, kteří se překabátili při každé možné příležitosti. Tak Jaroslav Bašta jako upřednostnil jako prostě jediný vlastně politický vězeň ve sněmovně, který nikdy na něm byl dokonce členem KSČ a podobně. Tak řekl, já prostě jsem vždycky hájil tu svobodu a suverenitu jako svobodu, tak oni se tak rozhodli prostě, tak přestože já vím, že já taky nechci eskalaci konfliktu, jsem pro mír, ale protože v té Zemanově vládě jsem taky nechtěl, aby České republice někdo něco diktoval, aby nám z Německa diktovali, jestli smíme, nesmíme, tak jestli on se to řekl to, diskutoval to s náma, nebylo to na sílu, já jsem mohl říct Jaroslavu Baštovi, protože my, protože jsme strana, tak máme prostě nějaký, když se řekne, že je něco prostě závazný hlasování, tak to bude závazný hlasování, jako kdyby třeba, ale my to v SPD moc nemáme, protože my jsme tak jako politicky pevní a máme pevný zásady a pevný program, že tom vždycky měli třeba v ČSSD měli, nebo v ODS, závazný hlasování, že si jim bouřili poslanci. My jsme to ani nezažili ještě v SPD, jo, protože jsme takový kompaktní a máme opravdu ten program, máme, my prostě nelavírujeme. Takže Jaroslav Bašta to jasně vysvětlil, jak on to vidí. Zároveň přeci jeho názory slyšíte v televizi, všechno je to člověk, který je mimořádně, je to prostě vlastenec, je to konzervativně uvažující člověk, který nechce eskalaci konfliktu, jako jediný mluví naším jménem, že má na starosti u nás problematiku toho konfliktu Ukrajina-Rusko. Kdo jiný by to měl mít na starosti, když byl, to je jediný člověk, který byl velvyslancem České republiky v Rusku a následně velvyslancem České republiky ještě 3 roky i na Ukrajině, takže zná to perfektně tu situaci tam. Takže on to jasně zdůvodnil a myslím, že to všichni chápeme, ale zároveň zastává i ten náš pohled, o kterém jsem hovořil. Jo?
Ale jo, to zaznamená. Pak se tady většina poslanců zdržela a 4 byli proti tomu vstupu, což si myslím, že bylo krásně vyvážený a ukazuje to přesně ten postoj, který já jsem tady vysvětlil. Tady se jedná o to, že oni si myslí, že když se ti poslanci zdrželi... No zdržet je proti. No. Tak. Ano. Já říkám, hlasování probíhá a ti, kdo byli někdy zvoleni do jakéhokoliv zastupitelstva, ano, do jakékoliv volené funkce a hlasovalo se, tak to vědí, no zdržet, že buď je někdo zvedne ruku pro ten návrh, ano, nebo je evidentně proti tomu návrhu a ti, kteří nechtějí se takhle evidentně proti tomu postavit a zároveň ho nechtějí prosadit, no tak se zdržej. No. Zdržení je de facto nepodpoření návrhu, který se hlasuje. Tak to jsem myslel, že jasný. Zdržení, ne, je, oni to, zdržení, oni to asi... zdržení je vyjádření proti, ano. Ano, zdržení je, jsou dva způsoby, jak vyjádřit proti. Jako, jo, buď, že jste úplně proti, nebo že se zdržíte, to znamená, že taky nesouhlasíte s návrhem. Jo, ale ten nesouhlas vyjadřujete mírnějším způsobem s nějakými důvody. Jo? Takže samozřejmě, jako pro zdržet nikdy není pro. No, protože když se počítají hlasy u hlasování, tak to zdržení vždycky je započítáno přeci doproti. Že do toho kvora, který vlastně... Ne, ono to je zdržení, tam je hlasy pro, ne, moment. Hlasy proti ne, a zdrželi se. Ne, já mluvím o ničem jiným. Ty mluvíš o tom, co je na té tabuli. Ano. Ale hlasy, když se zdržíš, tak nikdy nestačí pro podporu pro. Ne, ano, to je vždycky... Jo, nevím, jak by to teďka česky vyjádřil. No, je to logický. Jo, jako jo. Když se zdržíš, nepodporuješ daný návrh. Přesně, to znamená zdržení je, když se spočítá, kdo byl, zdali to prošlo nebo ne, tak zdržení je automaticky kalkulováno do toho, že to nepodpořil. Vlastně tím hlasem člověk, ten hlas není započítán do pro, ale je započítán v tom kvóru celkovým do toho, kdo byl proti, že jo? Kdo to neodsouhlasil. Kdo to neodsouhlasil, jo? Tak ne, kdo byl proti, kdo to neodsouhlasil. Přesně. Takže to je mi, já si myslel, že to je jako jasný, ale takhle to je. To je taky jasný, já teda za 16 let. Takhle to je, no. Za 16 let jsem prožil těch hlasování stovky. A na prstech obou rukou bych spočítal, kdy jsem se zdržel hlasování, a to bylo v případech, kdy buď jsem tomu projednávanému návrhu naprosto nerozuměl, nedostal jsem informace, anebo jsem se neuměl rozhodnout, ale v naprosté většině jsem hlasoval buď pro, pokud jsem ho považoval za slušný, a když jsem ho nepovažoval za dobrý, tak jsem byl jasně proti, i když jsem byl mnohdy sám. No, já vám můžu dát tady třeba příklad, kde třeba je typický příklad, protože já jsem člověk, který vždycky hlasuje, v podstatě chci hlasovat buď pro nebo proti, jo. Ale řeknu vám, že je řada momentů, kdy se člověk zdržuje, tak si třeba vemte, schvaluje se program schůze třeba. Tak na program schůze na jednu stranu je tam třeba zákon, dám hypotetický příklad, to tam teďka není, protože vláda to takový nic takového nenavrhuje, Fialová vláda. Na jednu stranu je tam zvyšování důchodu. Se nám tam třeba podaří prosunout. Hmm. A na druhou stranu nám ale odmítnou třeba zákon na pomoc někomu jinému třeba. Jo, takže důchody ano, ale třeba odmítnou pomoc všem pracujícím lidem zvýšit třeba slevu na poplatníka. No tak takový program schůze se nám nelíbí a zdržíme se. Či když budete pro, jako, tak vám řeknu, vy jste byl pro, aby pracující rodiny s dětmi neměli zvýšenou slevu na poplatníka. Vy jste byl proti, pane Okamuro. Když budete hlasovat proti, jako tomu programu řeknete, vy jste proti zvyšování důchodů, ale zase podporujete pracující rodiny s dětmi, no tak to teda baborať. No takže opět to není důležitý hlasování vůbec, jako jo, ale vyjadřujete tím v tu danou chvíli, kdy se schvaluje program, že to důležitý je až u toho zákonu následně, že jo, tam je potřeba jasně se vyjádřit, ale u takového programu, no tak to nemůžu hlasovat ani pro, ani proti, že jo, takže se zdržím, protože to teda já nemůžu být ani proti jednomu, že jo, jo, a není to naší vinou, že tam ani dobře
11, 20 poslanců z 200. Že, jako, takže to tam určují trošku. A oni to tam schválně takhle dávají. Tak, a ještě ta vláda schválně někdy to tam takhle dává. Protichudný. Aby nás mohli osolit. A to je, teď to bude případ mimochodem, teď to bude případ tý Windfall Tax, což je ten vládní návrh, který ještě nepodali do sněmovny, teda zatím o něm mluví, o zdanění nadměrných zisků těch energetických firm a těch uhelných společností. Tak, to je teda fakt, teda, to je přesně tohle, to dělají schválně, jo. Protože oni řeknou, no, my z té daně bychom dostali 80 miliard, který bychom chtěli dát na pomoc lidem. No, ale... Kterým lidem? Moment. U nás nebo v Počkejte, Ukrajině. Takže oni nejdřív slíbej v Americe za 100 miliard stíhačky, který nepotřebujeme, aby byl kšeft. Pošlou 10 miliard Ukrajincům, jako místo českým lidem, odmítnou zákon SPD, aby se ukončilo zneužívání nepřizpůsobivýma dávek, což je miliarda, jako jo. To, že posílají politickým neziskovkám 11 miliard, co tady propagujou EU a tohleto. No, no. A pak řeknou, že vlastně nepotřebujou peníze, jo, a že to chtějí dát vlastně lidem. Ale oni to nedávají lidem, ale dávají to obchodníkům s energiema, protože nechtěli zastropovat tu výrobce elektřiny. Ale dávají to obchodníkům vlastně naší kapsy. Ale co řekne vláda? Vláda řekne, no, ten, kdo bude hlasovat proti, tak je proti tomu, aby se pomohlo lidem. Ale to přeci není pravda. Že, jako, jo. Takže přesně to je, to si řekl správně, to je ta, to je to zneužívání těch témat, politická lež, zkratka všechno. To znamená, když se vrátím zpátky k tomu hlasování, je potřeba si vždycky rozklíčovat jako jo, a nedat na nějaký prostě lidi, který třeba jenom nemají rádi SPD a snaží se nás za každou cenu poškozovat. Je potřeba rozklíčovat, co to je za hlasování, jaký to má pozadí, jaký to má vývoj. Ale abych to uzavřel a zjednodušil, věřte mi, že SPD nikdy nezradilo program ještě. Nikdy jsme nezradili program. A nehlasovalo pro přijetí těch dvou států ve své vlastně většině do NATO. Ale takhle, se. Ale už jsem to hlavně vysvětlil. No. Jako jo, aby to bylo tady jasně zaznělo. Jasně, ale já v tom nevidím, ale já jsem to hlavně už vysvětlil. Tak vážení, jestli teda taky, když to řeknu znova teda a otočím to, já vím, že už je teďka pauza má být. Jo, už tady Vladimír na mě ukazuje. Ale tak my teda chceme, aby nám třeba Německo jako vetovalo rozhodnutí České republiky? My teda chceme, aby jsme neměli možnost vlastního rozhodnutí a bylo třeba to většinové hlasování zavedené, co tady podporuje vláda Petra Fiala, aby Evropská unie se změnila na většinové hlasování, kde Česká republika nebude mít právo veta už, jako v zásadní věci. No tak to já teda nechci. No tak jako pojďme teda blokovat rozhodnutí všech možných států o jejich vlastních národních věcech. No ale to nevím, jestli je správná cesta, jo, ale teď jsem vysvětlil tu geopolitickou věc, že nechceme eskalovat napětí, proto jsem se zdržel, jo, nechceme eskalovat napětí, protože nechceme, aby jsme byli zatahovaní do války, nechceme, aby prostě se ta válka přelila k nám, jo, takže myslím, že já jsem hlasoval a hlasovali jsme v SPD jako správně, tak jak jsme si tady vysvětlili. A můžeme o tom diskutovat, ale opravdu myslím, že i z toho mýho vysvětlení vidíte, že to není za nic proti programu, že to naše stanovisko je podle mého názoru velmi, velmi rozumné, jako jo, a směřuje to přesně k těm dvou věcím. Nechceme, aby jsme byli zatahováni do války, nechceme, aby prostě se teďka přibližoval ten náš evropský prostor k té Ukrajině a k tomu Rusku, aby jsme do toho byli zatahovaní. Zároveň s tím chceme chtít tu svobodu, suverenitu těch jednotlivých evropských států, což snad chceme. To opak by bylo opravdu, že tady o nás budou rozhodovat bez nás a to tady už jsme, že jo, v té Evropské unii. Takže jako všechno jsme zvážili ze všech stran a myslím, že jsme to tady jako poměrně hezky probrali. No. Tak vážení přátelé, vy můžete a už píšete na tom jeho Okamuru dotazy SMS-kami a za 4 hodinky po přestávce i můžete volat přímo do vysílání na telefon 731 720 756. No, jestli můžu ještě jednou větu, samozřejmě, kdyby bylo hlasování čistě o vstupu Ukrajiny do NATO nebo Turecka, no tak to je snad jasný, že jsme všichni úplně proti, že jo, protože to nejsou země, na který jakéhokoliv prostoru, který by byl snad jako evropský prostor typu jako Švédsko, Finsko, Švýcarsko, Rakousko, který nejsou v NATO, že jo, jako Švýcarsko, Švýcarsko, Rakousko a podobně, tak to musíme zase odlišit tyhle ty země, že jo, takže kdyby přišlo tady Ukrajina do NATO nebo Turecko do NATO
nebo do EU než kvůli, no tak to, o tom není řeč, to jsme absolutně musíme být všichni proti, protože to nejsou země zase našeho jakoby geopolitického zájmu, jako aby tady, že jo, to by nás zase, to by jsme byli trošku jinde, že jo, zase, no, to je tak špatně. Závěrečný slova první hodinky povídání, my teď si dáme to 4 hodinku přestávky, no a potom budeme, vážení přátelé, pokračovat. Je po přestávce, vážení přátelé, ještě jednou tady vítám Tomia Okamuru. Tomio, vítej. Ano, přeji hezký večer vám i posluchačům, i tobě i posluchačům. Podíváme se hned na, ježíš, tady jich je moc, tak jdeme hned na otázky. Začnu u první, která se tam objevila. Pane Okamuro, příznivci Svobodného rádia, ptám se, kde budou ti lidé pracovat. Vždyť podniky se budou zavírat pro nedostupnost energií. Ptá se posluchač Václav. Tak Václav, dobrý den. No tak to přeci o tom hovoříme, že vláda Petra Fialy se na to úplně vykašlala. Já už několik měsíců upozorňuji na to, že velký podniky nebudou mít na energie. Podniky postupně přerušují výrobu, jak víte, chtějí ukončovat činnost, hrozí propouštění lidí, ale hlavně to, když se budou zavírat průmyslové podniky a omezovat výrobu, tak to bude i propad příjmů pro státní rozpočet. A takže to je jako katastrofa. Jak asi víte, tak pouze 20% českých velkých průmyslových podniků má už fixované ceny energií na příští rok. Pouze 20% a máte říjen. To znamená, ta situace je absolutně katastrofální a plnou odpovědnost nese vláda Petra Fialy. Plnou odpovědnost, protože oni to dávno už měli zajistit a vyřešit a protože upřednostnili ideologii před zajištěním základních životních potřeb a tohle to je výsledek. Proto znovu říkám, ta vláda musí jít pryč a já s váma úplně souhlasím, protože ale jestli ty podniky nebudou mít energie za rozumné ceny, tak logicky nemůžou pokračovat v činnosti. To je katastrofa úplná. Tady další SMSka od Kamila. Dobrý večer, za hymnu SPD je třeba zvolit píseň Talisman od Jana Vericha. S pozdravem, Kamil. To je píseň, já jsem ji teď hrál, kde se jasně v přestávce, kde tam Jan Verich zpívá o tom, jaký jsou páni politici hajzlové. Tak, máme tady první telefon, takže si vezmeme sluchátka. Já samozřejmě, my jsme opoziční strana, takže my naopak se snažíme dělat politiku pro lidi, ale, tak, ale já vím, že to tady pan posluchač myslel na ty vládní strany. Na ty vládní strany, ano, no. Přesně tak, na ty vládní strany. No. Takže telefon nám nevydržel, tak jdu na další SMSku. Tady. Než se to otevře, zdravím, paragrafy 400-420, lží a jednání ve prospěch války plus spiknutí plus vlastidrazda rovná se do životí pro naše válečné štváče, Lubomír Aymut. Co k tomu? Je to tak? Tomio, myslíš si, že se dožijeme, já už asi těžko, ale vy byste se mohli dožít, vy mladí, toho, že by se tihleti lidé dostali před soud na tyhle ty paragrafy? Těžko říct, no tak teďka tady ti soudci, když vidíte třeba Rychetskýho ústavního soudu předsedu, no tak ten jde plně na ruku té vládní pětikoalici, takže to samozřejmě otázka, ale já myslím, že všechno by hlavně vyřešil zákon o referendu, protože kdyby se občané mohli demokraticky vyjádřit o tom, s čím souhlasí či ne i během volební období, tak samozřejmě ti politici by si dávali mnohem větší pozor na to, zdali půjdou proti lidem nebo ne. Že jo, teďka spolíhají na to, že 4 roky jsou dlouhá doba. Ano, že u senátorů dokonce 6 let. No a že lidi zapomenou, právě proto zneužívají tu situaci proti lidem. Právě proto my chceme tu přímou demokracii, to je myslím správný model, aby ti politici byli trvale pod kontrolou občanů během volebního období. Odvolatelnost chcete politiků? Ano, ano. A trestní odpovědnost o politiku. Ano, přímou to prosazuje přesně, SPD a ano. Právě proto jsme trnem foku ostatním stranám. Ano, ano. Další dotaz ze Slovenska. Dobrý večer, páni. Já se omlouvám za slovenštinu. Ako vás tak počúvám, tak to máte těž pětně naprd s tou vašou šialenou vládou, ako my s tou našou na Slovensku. Každopádně, čo sa týká hlasou premiéry, tak policia SR Slovenské republiky včera upozornila na svojej facebookové stránke, že tí z nás, ktorí voláme premiéry, jsme vlastně podporovatelia ruské agresie na Ukrajině.
Takže vítajte v Orwellovom románě z 1984, kde mír je vojna. Bůh s námi všetkými. Slavo Kiš z Komárna. Tak děkuju, to jsem ani nevěděl, že umíš tak hezky číst slovensky. Ale takže v každém případě děkuju za ten telefonát. Ano, tak vidíme, že ta situace u vás na Slovensku se vyvíjí podobným, řekl bych, špatným způsobem, jako u nás v České republice, protože já to opakovaně se snažím říkat v televizi. Tady ten vláda se snaží dávat rovnítko mezi dvě úplně nesouvisející věci. Protože pakliže jako SPD, jako my, říkáme, že jsme kritičtí k té Evropské unii a nechceme válku a chceme mír, tak schválně představitelé Fialovy vládní pětikoalice a ti aktivisti kolem nich a novináři říkají, že ten, kdo je proti válce a chce mír a zároveň je kritikem Evropské unie, kritikem Bruselu, takže je proputinovský nebo proruský. No, ale to přeci není pravda. Přeci každý rozumný člověk ví, že to není pravda. To mezi tím přeci není rovnítko. Jako to znamená, a je to hrozně, řekl bych, zákeřný opravdu způsob komunikace. Zákeřný a lživý způsob komunikace té Fialovy vládní pětikoalice. Je to mimořádně zákeřný, připomíná to takovou tu Goebbelsovskou propagandu z doby nástupu nacismu v Německu. Připomíná to opravdu takovou totalitní propagandu, kdy prostě se dává rovnítko mezi nesouvisející věci, abyste někoho likvidovali politicky, abyste ho občansky likvidovali a tak dále. Jo? To znamená, tahle ta vláda skutečně tímhletím, že mezi to dávají rovnítko i představitelé vlády a těch politici, tak to je doslova fašizující tendence. Aha. Já to slovo prostě musím použít, protože místo, aby ctili prostě svobodu a demokracii, a tu názorovou různorodost, tak oni automaticky kdokoliv, kdo nesouhlasí s vládou, to znamená, vláda chce válku a chce, aby jsme prostě Česká republika zanikla v podstatě v rámci té Evropské unie, tak automaticky říkají, že jste pro ruský protivnosti. Není to pravda. Stejně jako záměrně dávají rovnítko ti vládní představitelé a ti jejich zastánci dávají rovnítko mezi slovo evropský a unijní. Ale to přeci taky není pravda, že Evropská unie se nerovná Evropa. Naopak, to, co předvádí Evropská komise, podle mě přímo protievropské, proti zájmu Evropy. Tak, máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Tak, nevydržel telefonát, já jsem ho vzal, ale nevydržel. Tak jenom prosím vás, když vás vemu, vydržte na tom telefonu chvilku, než Tomio Okamura domluví a pak se vám budeme hned věnovat. Já to vemu znova, ten telefon, tak... Dobrý večer, slyšíme se. Haló, haló. Tak já vás vůbec neslyším. Vůbec vás neslyším, prosím vás. Není vás vůbec slyšet, nezlobte se. Vůbec nebylo slyšet. Já teda nevím, že by nám to tady zlobilo, zatím nám to telefon fungovalo dobře. Ostatně máte ve Svobodném rádiu nový mixážní pult, jak koukám. No, museli jsme. No jasně, takže máte špičkovou techniku. Takže další telefonát, slyšíme se, dobrý večer. Jaha, takhle, my se neslyšíme, teďka to já to napravím. Tak, teď už se slyšíme? Neslyšíme. Neslyšíme, nevím, čím se to stalo. Nevím, čím se to stalo, podívám se. Jestli se mi tady něco neto. Takže vážení přátelé, jak to tady vypadá? Nějak se nám porouchal telefon, protože tady to je Skype, takže musíme to vzít jenom na SMSky teďka, taky mi líto. Telefon mi nějak nefunguje, nevím, co se s tím stalo. Nevím, možná já jsem tady zachytil, možná, že musím se na to podívat. Takže netelefonujte, prosím vás, pište SMSky, protože telefon mi nefunguje. Tak, už zase další telefon, ale nefungují telefony. Tak, mám další SMSku. Ještě jednou, prosím vás, netelefonujte, pište SMSky, telefony mi přestaly fungovat. Nevím, čím to bylo, včera to fungovalo normálně, musím se na to podívat zítra s technikem. Další je dotaz. Dobrý večer všem, mám dotaz.
Když mám zafixovanou cenu elektřiny a smlouva dosud běží, zda mne mnohou smlouvu změnit za nefixovanou. Děkuji a fandím SPD, píše Emma. Pokud, poměrně není odborník energetik, ale pokud se poslouchala Vladimíra Štěpána, tak ten říkal, že pokud ty zafixované smlouvy mají delší trvání, tak po dobu té trvání by vám neměli tu cenu zvyšovat. Do konce té zafixovaného období by se to nemělo zvyšovat. No. Takhle to říkal Vladimír Štěpán. Tak, tady je další SMS-ka. Jihokorejci si stěžují na nespolehlivé F-35. Od ledna 2021 do července 2022 odhalila inspekce na těchto amerických stíhačkách 234 závad. Zdroj právo 8.10.22. Srdečně vás oba zdraví, Pavel Knap od Jičínského Řáholce. No, tak děkujem za ty informace. Ostatně my máme v SPD odborníka na armádu, našeho poslance a plukovníka ve výslužbě Radovana Vícha. A ten má na to jako podobné názory a prostě ten nákup označujeme jako nevýhodný. Přesně tak. A jsme proti tomu, protože my říkáme modernizace, takhle hlavně na to musíme mít peníze. Že jo? A ta realita je taková, že Česká republika to nemá peníze na tyhle ty nejdražší stíhačky. To je prostě, co tady předvádí tahle ta vláda, kdy během prvních pár měsíců prostě tady odsouhlasuje stovky miliard z peněz prostě našich občanů, které nemáme, všechno je na obrovský dluh. Tak to je opravdu šílená záležitost. Jo, takže občané na jednu stranu nemají na energie, potraviny zdražujou a vláda nakupuje za 100 miliardy prostě v zahraničí věci, na které nemáme ani peníze. Jo. To je prostě problém, opravdu. Tak jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapele a pane Okamuro. Moc si vás vážím, Tomio, za vaší práci pro lidi. K tomu dříví. Je vidět, že ve vládě sedí diletanti a ekoaktivisté. Dávat šestou jakostní třídu palivo K5 jakostní třídě vláknina, což je dříví průmyslového zpracování, například papír a dřevotříska, to je zlodějna naprostý nesmysl. Děkuji a krásný večer, Richard Hoch ze Strakonic. Tak co k tomu dodat? No tak děkuji za ten telefon, já nejsem odborník teda na tyhle ty kategorizace dřeva, děkuji za ty informace a děkuji za podporu. A no a každopádně se tě ptám z legislativního toho, jestliže to jsou vojenské lesy, tak vojenské lesy, pokud se nemýlím, tak spadají legislativně pod ministerstvo obrany. To určitě. Jestliže tam je na ministerstvu obrany určitě ekonomický odbor, jako na každém ministerstvu, který dává metodicky řídí ty svý podřízené organizace, takže zeptám se tě jinak, myslíš si, že by si to mohli nějaký ten ředitel toho nějakého lesního závodu sám od sebe takhle udělat? Ne, určitě ne. Pakliže se jedná o tuhletu změnu, tak o tom musí vědět ministryně obrany Černochová z ODS. Je to jednoznačně záměr a v poslanecké sněmovně jsme toto neprojednávali. To je prostě exekutivní pravomoc vlády a je to čistě záměr poškodit občany České republiky, poškodit ty potřební občany. No právě, protože teď je enormní na vesnicích, enormní ano, zájem. Ano, je záměr poškodit je a ještě na tom neštěstí vydělat. Ano. Protože já jsem zase další věc, co jsem četl, že jsou vykoupeny všechny krbové a kamna a kamna na dřevo na pevný paliva, protože se lidi tam, kde mají komíny a kde mají tu možnost, takže se připravují na tu zimu, aby ji přežili, protože na ty ceny elektriky, na vytápění a na plyn mít nebudou. Další otázka, kterou mám tady vlastně ze studia. Tomio, vybouchly ty dva, my jsme se k tomu nedostali, ale vybouchly ty dva Nord Streamy, jedna, dvojka. Je to evidentně jasná teroristická činnost. Ale bude vůbec plyn v Evropě natolik, abychom si nejenom mohli vytápět i za šílené ceny, ale abychom si třeba na plynových sporácích uvařili jídlo? No, já sám nevím, protože ten ministr průmyslu Síkela zahnutí stan, to všichni vidíte, jak je nekompetentní,
Ale problém je, že jak on se v tom vůbec nevyzná, v tom problému, tak on ani neinformuje sněmovnu. On se bojí v podstatě i rozvinout debatu ve sněmovně, protože tam jsou lidi, kteří se v tom vyznají. I u nás ve straně. A samozřejmě, kdyby následoval dotaz, tak on pak není schopný odpovědět, což už se mimochodem, to se tam stává pravidelně. Že já jsem mu položil dotazy ohledně toho, jak to mají zajištěný vlastně pro stávající zimu a on zůstane sedět a on prostě neodpovídá. Právě protože se bojí odpovědět a v podstatě, jak říká ty nesmysly typu, že mají velké podniky přestírat, že jsou malé a střední a takový, to jsou normálně návody úplně na podvodné jednání, ano, no, ano. Jako, za to soudí Babiše. No, takže to je prostě velký problém, to znamená premiér Fiala radši se k tomu nevyjadřuje vůbec, že jo, jako aby se nenaběhlo, ale ta situace je čím dál horší a miliony českých občanů se dostávají do obrovských finančních problémů, i podniky, i firmy. Firmy krachují, propouští zaměstnance a opravdu to není legrace, takže já si myslím, já na tu otázku vlastně ani neumím pořádně odpovědět, protože ty informace nám vláda prostě nedává, proto znova říkám, je potřeba tu vládu vyměnit, aby ty informace byly. A je to zatím jenom čím dál horší. Zeptal se někdo z poslanecké sněmovny pana Síkely a pana Fialy, jak je to vlastně s dodávkami plynu z těch zásobníků, které nejsou naše, ale jsou soukromé německé firmy. A Německo už dneska ví, že bude mít velký problém 60 až 80% firem ekonomické problémy, aby nám vůbec ten plyn, který my jsme sice zaplatili za draho, ale jsou v německých nádržích, aby nám v zásobnicích, aby nám to vůbec dali. Odpověděla na to vůbec vláda? Na tohle to odmítají odpovědět. Je to opravdu strašně tristní situace. A já jsem to znovu opakuju, já jsem to nikdy ještě nezažil ve sněmovně. Protože tady je problém, že jim ty média jdou strašně na ruku. Jako ty, to jsou ty Seznam zprávy, no. To jsou prostě všechna ta Česká televize a další. A oni jim jdou strašně na ruku. To znamená, každý jiný vlády by se už ptali a už by je pranýřovali za to, jakým způsobem fungují a jak to ženou a jak tu Českou republiku naše občany ženou do problémů. A oni je nechávají bez dotazu. No. Jako jo, a nám bez sněmovně oni neodpovídají. To znamená, tady spoluviníkem současné situace jsou bezesporu i média, která jdou na ruku téhletý vládě a ženou tu republiku do problému. Je to opravdu problém, je to opravdu velký problém, co vám na to mám říct? No, protože já mám obavy. My jsme opoziční strany, nás tam 20, tak pořádáme demonstrace, udělali jsme maximum jako pro volby, občané rozhodli teda v Senátu překvapivě teda pro vládní koalici, pro ODS, takže asi jsou, já neříkám, že tak rozhodl volič SPD, to určitě ne, ale prostě většinou ti, co šli k volbám, tak prostě senátní volby prostě vyhrála ODS, tak to je jako trošku problém. A my jako bojujeme dál, samozřejmě ptáme se na to, teď podívejte se na interpelace, prostě naši poslanci jsou tam vaření pečení, prostě děláme všechno, co můžeme, od obstrukcí, od prostě navrhování bodů, od prostě mediálního tlaku, prostě všechno děláme, co můžeme. Ale teďka potřebujeme opravdu podporu lidí v ulicích, aby to bylo na těch demonstracích vidět a hlavně za 3 měsíce se blíží ta prezidentská volba a to by byla tvrdá rána pro vládu, kdyby se prezidentem stal například Jaroslav Bašta. A prostě ne člověk doporučený, aby se tím prezidentem nestal člověk za vládní koalici. A oni už se vyjádřili, že doporučují toho Petra Pavla, že doporučují tu paní Nerudovou, o které jsem nikdy předtím neslyšel. Vůbec nevím, kde se vyloupla. Jo, ale už se vyjádřila proti SPD a proti konzervativní a vlastenecké straně SPD. To už se stačila vyjádřit. A na podporu Ukrajiny. No, ale i jako proti nám a proti našim voličům se vyjádřila. Takže tady je to úplně jasný a takže doufám, že tihle lidi nevyhrajou a samozřejmě, kdyby prezidentem se stál někdo za opozici, tak to bude konkrétně třeba Jaroslav Bašta. To by byla rána. No, to by byla těžká rána pro vládní pětikoalici, takže máme za 3, jak jsem říkal, za 3 měsíce máme šanci zvrátit tu situaci a dát vysvědčení Fialově vládě a udělat repete. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Okamuru. Pan Kapal bojuje za SPD jako lev.
Můžete, pane Tomio, požádat pana prezidenta Zemana o zrušení soudního vyšetřování pana Kapala a Svobodného rádia? Pan prezident to přece může udělat. Za to prosím, Michal 62. No tak určitě je to zajímavá otázka. Je to mimo jiné, to mi to už mi přišla obžaloba od soudu. No, tohleto, tak o tu amnestii může požádat v podstatě každý. Jo, jako to můžete požádat i vy, a naopak, čím víc tam bude těch žádostí, tím více, jako ohledně Vladimíra Kapala. Je teda fakt, že pan prezident se nějakým způsobem, my jsme se dřív občas sešli, ale ta naše poslední schůzka už byla hodně dávno, že pan prezident se nějak z těchto schůzek, bych řekl, odmlčel. Takže teďka s ním jako v kontaktu už velmi dlouho vůbec nejsem. Nicméně to, aby třeba i vy všichni posluchači Svobodného rádia jste poslali na Pražský hrad, na kancelář prezidenta republiky dopis, i teďka, co třeba posloucháte všichni, a teď nás tady poslouchá, koukám na to, kolem 10 000 lidí, nebo takhle nějak podobně, jak to tak vidím, tak kdyby 10 000 lidí poslalo, i kdyby část z nich poslalo na Pražský hrad, normálně na Pražský hrad, na kancelář prezidenta republiky, pošlete dopis se zdůvodněním, že byste chtěli, aby pan prezident udělil milost Vladimíru Kapalovi, tak to pojďme udělat. Pojďme to udělat a udělejte to klidně zítra, pozítří, čím dřív, tím líp, a to je, myslím, že úplně by bylo správně. Jdeme na další otázku. Děkuju panu Michalovi 62. No, ale tohle to je dobrý nápad. Jo, ano. Jo, takže to by bylo ideální. To by bylo ideální, ano. No a normálně dopisem. Když to tam pošle dopisem, kancelář prezidenta republiky, hrát je to na internetu, ta adresa, bez problémů. A normálně to tam jako pošlete, možná, jo, a no, normálně poštou klidně. Čím víc, tím líp. Poštou nebo datovou schránkou, aby to bylo jako podložený, jo, možná bude lepší poštou doporučeně, že jo, aby to bylo prostě jasný úplně. A čím víc, tím líp. Jako nám se to třeba vyplatilo, vzpomeňte před rokem, ani ne před rokem, kdy jsme bojovali za to, aby byla podána ústavní stížnost proti té vyhlášce na povinné očkování. Ano. A vlastně já jsem se na to zeptal vlastně ombudsmana Stanislava Křečka, jak to udělat, protože ombudsman může tu žalobu podat a my 20 poslanců ji nemůže podat. Takže my máme 20 poslanců z 200 a nemůžeme ji podat. Teď jsem zapomněl, myslím, že k tomu potřeba 40 poslanců. Ale ombudsman to podat může. Takže on mi poradil, ať co nejvíc lidí pošle jako tu žádost o to, aby to ombudsman podal. Poslalo to asi 6 nebo 7 tisíc lidí, mu přišlo podně. No, neuvěřitelné množství, takže to bylo obrovský na základě iniciativy SPD, takže opravdu všichni vyslyšeli tu moji výzvu a opravdu to bylo skvělý a i zpětně za to, už téměř po tom roce vám ještě jednou děkuju. A na základě toho vlastně i Stanislav Křeček vyvinul ten tlak a vlastně podal tu ústavní stížnost. No a vlastně ve finále to vláda zrušila. Zrušila, jo. Ano, jo, takže vidíte, že to funguje. Takže stejných prostě 6, 7, 8 tisíc lidí, teď nás tady poslouchá, teď koukám na graf, je to kolem 10 tisíc lidí, tak prostě jako pojďme to poslat na ten Pražský hrad a já myslím, že když je zahltíme dopisy s žádostí o amnestii a s tím zdůvodněním, je tam potřeba zdůvodnit prostě dvouma, třema větama, stačí to zdůvodnit, jméno známe Vladimír Kapal a zdůvodnit to prostě dvěma třema větama, proč si myslíte, je to potřeba tam napsat ten důvod, že by Vladimír Kapal měl být amnestován, tak pojďme ten dopis. Navíc jsem obžalován za pořad o Katyni, která je 75 let stará záležitost a byla to akademická debata nad nově získanými informacemi o tom, jo? No, to je právě to důležité, protože jak tady Vladimír Kapal to taky opakovaně vysvětloval, tak každý z vás, nebo každý, kdo posloucháte Svobodné rádio, tak určitě ty dvě, tři věty zdůvodnění jako si určitě najdeme, nebo najdete, co tam do toho napsat a je potřeba toto poslat, takže pojďme to poslat. Díky všem, kdo to uděláte. Děkuju. Tak přeji dobrý večer všem. Pane Okamuro, moc ráda vás poslouchám a chci vám říct, že vzhledem ke svému věku jsem zažila několik vlád, ale to, co nám vládne teď, to se nedá ani slušně pojmenovat. Vám přeji hodně úspěchu a máte moji podporu, Miluška z Pelhřimova. Moc děkuju, Miluško, přeju krásný večer a samozřejmě s váma souhlasím a pojďme dál bojovat. Ono je to potřeba, aby, já jenom dodám, paní Miluše Okolí, aby se to...
ta potřeba podporovat SPD, protože to je jediná, a taky mi říkají lidi, proč podporuji SPD, protože to je jediná parlamentní vlastenecká demokratická strana. Vlastenecká a konzervativní. A konzervativní. Tady není žádná jiná strana. No to je pravda, že v parlamentu samozřejmě žádná není, protože hnutí ANO je liberální strana. Že? Takže, no, liberální a prounijní, že jo? To je ten, prounijní, ano, to je ten důvod. Takže my jsme opravdu jediní. Jediní a já vám ještě jednou děkuju za podporu, samozřejmě děkuju moc. Další dotaz, dobrý večer. Klipské burze. V jednom z pořadů Prima News se Skopeček veřejně prokecel, že náš odchod z Lipské burzy by poškodil Německo. No? Uteklo mu, komu slouží vlastní zrádný fialový hnus. Ve Francii demonstrující žádají vystoupení z NATO v souvislosti s teroristickými útoky na Nord Stream a Vladimír Putin na nedávném sympóziu řekl, že je rád, že je ochoten zvýšit dodávky plynu do Evropské unie, projeli-li představitelé ochotu jednat, píše Jirka z Pardubic. A já jenom dodám, že ono se nejedná jenom o plyn, ale i o ruskou ropu, což dneska jsem se dočetl, že ve Francii jsou bitky o každý litr benzínu, protože a nafty, protože jim došla. Takže co říkáš k tomu, jak se pan Skopeček prokeca? Tak já jsem to zaznamenal, tak pan Skopeček má pravdu, že jo, a právě se demaskovala ta vláda Petra Fialy, ukázala svoji pravou tvář, protože kvůli nesmyslnému Green Dealu, nesmyslný Green Deal, což je ten hlavní důvod, proč je Evropa v energetické krizi, protože kdyby byli v provozu jaderné elektrárny v Evropě, kdyby se v klidu těžilo uhlí, který máme na 50 let a ta ochrana životního prostředí se prováděla rozumně, já jsem pro ochranu životního prostředí, ale na základě skutečných potřeb těch jednotlivých zemí, nikoliv na základě centrálně určených termínů a dat z Evropské unie, které samozřejmě každá země má jiné podmínky. Takže když všem zemím najednou řeknete rok 2035 a 2030 a takovýhle 2027 různý termíny na různé věci, tak samozřejmě, že to řada zemí vůbec nedokáže splnit, protože někdo má třeba jádro, někdo nemá, v některých zemích je silnější vítr, takže může třeba částečně řešit něco větrnýma lokálně, nějak co větrnýma elektrárnama, to, že někde víc svítí sluníčko, někde míň, někde mají prudší řeky, takže můžou mít hydroelektrárny třeba částečně mít tyhle ty zdroje. U nás to nejde moc, jo, protože my tyhle ty prudký řeky nemáme. U nás to není vhodný, že jo, podle toho, co slyším, ani na ty větrní elektrárny úplně třeba. Takže ten nesmyslný Green Deal, který právě způsobil tu energetickou krizi, kdy v podstatě Evropa se ocitla, Evropská unie nemá zajištěnou energetickou bezpečnost, tak právě to způsobilo v Německu situaci, že Německo nemá dostatek prostě elektrické energie. Takže samozřejmě zase se tady centralizoval ten prodej tak, že aby to bylo na té unijní lipské burze. Takže my, země, která máme nadbytek levné elektřiny, tak tam povinně, v podstatě v úvozovkách povinně, musíme tu naši elektřinu vyvážet. Kde nám tu původně velmi levnou elektřinu, nám ji až zdraží až o 2000%, jak víme, a my si tu svoji levnou elektřinu potom draze kupujeme, protože na té burze nám ji bohatí Němci, Německo je samozřejmě mnohem bohatší země než Česká republika s mnohem větší ekonomikou, tak tu naši elektřinu tak zdraží na té burze. Aby měli zisk. A přeplatí ji. No tak oni nás hlavně přeplatí, Českou republiku. No a my ve finále naši levnou elektřinu zdraženou Němci, tak si draze kupujeme zpátky kvůli Evropské unii, kde si to ale nadiktuje Německo, že jo? Jo, a nadiktovalo si to Německo. Jinak paradox. Já jsem se někde dočetl, že tvář Green Dealu, ta holka švédská, Greta Thunbergová, tak najednou, díky tomu, co se teď děje, tak najednou už jí nevadějí uhelné elektrárny. No, a jako to je opravdu... Takže bylo vidět, že to je jenom šaškárna. Já jsem jí od začátku nevěřil, no, jistě, myslím, že jsme to viděli. Jak to by mohl věřit. No, ale, no tak tady byli aktivisti, jako ala jako zástupci tyhletí pěti koalice, no jako, jo, který naopak adorovali. Ale já jsem jenom chtěl říct jednu věc, takže samozřejmě pan Skopeček, když mluvil, to je exponent ODS, že vrcholnej,
tak vlastně přiznal to, že vláda jde na ruku skutečně Německu a že nehájí české zájmy, že dokonce proti českým zájmům. Hmm. Jo, a já jsem si to vyjádření všimnul a je to opravdu otřesný. Opravdu znova říkám, je tady vlastizrádná vláda, která schválně vlastně zdražuje českým občanům a firmám energie. Schválně. Aby vlastně pomáhala, jako pomáhala zahraničí. Jo. Což je neskutečný, co se tady, co máme za vládu. No samozřejmě potom ta další část toho dotazu, to bylo, teď jsem zapomněl, o čem... Já se podívám k Lipské burze. Jo, že to, že Francii žádej vystoupení z NATO. Jo, jo, a ještě jsem taky ohledně toho jednání, tak já si myslím, že ano, tak už si to pamatuju, ano, tak samozřejmě, když Vladimír Putin vyzývá k jednání, tak já myslím, že jednat by se mělo jako za každý okolností o čemkoliv. Já jsem politik, který to neznamená, že souhlasíte s tou druhou stranou, s jakoukoliv, jo, jako pozor, takže všeobecně řečeno, politik by měl umět jednat v zájmu svých občanů, takže poslechnout si ty názory, o čem by se mělo jednat, teď jako, já vám řeknu, já jsem upozorňoval třeba na sankce proti Rusku, já jsem upozorňoval od začátku, že se to mine účinkem, byl jsem jediný a zase uměl haly, že jsem pro ruský, já jsem pro český, já nejsem pro ruský ani pro ukrajinský. Takže to nejvíc dopadlo na Českou a Slovenskou republiku. No, výsledek sankcí je ten, že Rusko, jak víme, rekordně vydělává peníze a střední a východní Evropa občané nemají na energie. No tak to je fakt skvělý výsledek, vám teda řeknu. No skvělý v uvozovkách samozřejmě. Jo, a to teda, takže vidíte, že tenhle ten způsob sankcí se úplně míjí účinkem a proto já si souhlasím s premiérem Maďarska Orbánem, že takové sankce nemají smysl. Jo, že je potřeba takové sankce zrušit. Jo, protože no tak jestli bylo cílem sankcí tady vlády Petra Fialy, které to kejvali s Andrejem Babišem, poškodit české občany a firmy, no tak to je evidentní, že to k tomu dospělo. Ale já jsem jako jediný SPD říkal, že ty sankce se minou účinkem a že naopak poškodí naše občany a náš průmysl. Takže je to špatně a znovu říkám, je potřeba jednat a jednat o míru a o urovnání konfliktu. Další dotaz. Já tady mám k tomu ještě jednu připomínku, ale nebudu zdržovat. Kde budou lidé pracovat, aby dosáhli na důchod, když bude nezaměstnanost 50%, až padne u nás průmysl díky energiím? No tak já ptá se Ferda Stachovská. No tak samozřejmě, tak jako ta práce pak nebude. Já na to upozorňuji a doufám, že jako co nejrychlejší odejde Fialova vláda, aby jsme ji nahradili. Jo, a doufám, že SPD bude součástí vlády, abychom zjednali pořádek, protože já znova říkám, já si myslím, že je potřeba nasmlouvat plyn přímo s Ruskem, protože pro tuto zimu nemáme jinou alternativu. Nemáme jinou alternativu na levný plyn pro tuto zimu. Zároveň pracujeme na diversifikaci zdrojů a na energetické bezpečnosti České republiky. Já jsem byl jediný, kdo potom volal už minulé volební období. Nikdo mě neposlouchal. Andrej Babiš dělal, že neslyší zástupci Fialovy pětikoalice, který byli taky spolu s náma v opozici, ale ne, že spolupracovali jsme, že jo, ale byli taky opozičními stranami. Ty se smáli jako Okamurovi. No a teď jsme tady, že jo. Jo, jako teď nemáme jiné možnosti a já prostě nechci být závislý na jedné zemi, ale jako pro tuto zimu, no tak logicky to bych chtěl být závislý na jedné možnosti, že jo. Taky si chcete vybrat v samoobsluze z více salámů a z více mlíka já nevím, z více sýrů a nechcete, aby vám byly předložený od každý jeden druh a vy jste si ho museli koupit, že máte hladé blbost, že jo. Takže to není ani nic proti Rusku, ani pro Rusko, prostě to jsou prostě fakta. Takže ale pro tuto zimu ta jiná alternativa není, takže je potřeba politicky odstranit tuhletu vládu a prostě musíme na tom pracovat. No. Dokonce západní ekonomie tvrdí, že bez té ruské ropy a ruského plynu se dlouhodobě Evropa zkrátka neobejde, protože zásobování těmi tankery na ten stačený plyn, tak to nemůže stačit. A navíc, co říkáš na to, jak paní Ursula von der Leyen vyhlásila jako šéfka Evropské komise, že se zastropují ceny na ropu, ale ne tady u nás na prodejce, ale na to, za kolou cenu ji smí Rusko prodávat. No to jsou úplně směšné návrhy, že jo, samozřejmě, které jsou podle mě mimo realitu úplně. Protože Vladimír Putin okamžitě řekl, že tam, kde to budou ty země vyžadovat, takže tam zkrátka tu ropu dodávat nebude, že má možností strašně moc, jo.
No, no a teď si vemte, no a když hledáte alternativu na plyn a podobně, tak se podívejte na ten Katar. Jo, no tak, no tak Katar má smlouvy, prostě 15-letý smlouvy, 10-15 let prostě s Japonskem, s Jižní Koreou, s bohatýma asijskýma zeměma. A samozřejmě on by tím pádem vyžadoval smlouvy na takovouhle dobu, že jo? Jo, takže to vůbec není jednoduchý a navíc oni mají prodáno, že jo, takže oni nepospíchají, že jo, ani. No a na druhou stranu samozřejmě vzniká otázka, že typicky země typu Katar a Saudská Arábie, no tak tam se přeci vůbec nedodržují lidská práva. No takže české vládě tedy Saudská Arábie a Katar nevadí, kde prostě ženy nemají žádná práva, jo. Ale Rusko jim vadí, tak to opravdu vidíte, že to ani nemá logiku žádnou, jo. Jako, takže no tak to... oni si taky toho prince katarského namíchli, nebo emíra, nebo co to bylo, jo, takže zřejmě no to... sklapli všechny snahy o získávání jejich plynu. No tak kdy ten jejich člen královské rodiny, ten tady všetci zneužíval ručičky, že jo. Ano, a pan tehdejší ministr spravedlnosti Igor Němec. Ne, Igor Němec, ale Pavel Němec. Pardon, Igor Němec byl ten jeho primátor. Táta a byl to i táta primátor. Pardon, Pavel Němec. No, opustil. On to nebyl ani táta teda. Nebyl ani táta, jo. No tak vidíš, tak to bude jenom shoda jmén, jo. Protože já ta, no to je právě shoda jmén. Aha, no to je jedno, ale byl to Pavel Němec. Jasně, a ten ho pustil, no úplně to bylo směšné. Ale tady jdeme dál, dobrý večer. No protože já to Igora já Igora Němce znám, i Pavla Němce jo, znám, jo, jako jo, protože jo. Jsem... politice, tak samozřejmě ty lidi znám. Takže vím právě, že příbuzní nejsou, takže proto jsem se teďka trošku zasmál, že bych to... To ale... nevěděl, takže... Že oba... Já jsem to už za tu dobu zapomněl. Ne, tak ne, že bychom, jako, je to jako samozřejmě, mluvím o té pracovní rovině, jo. No samozřejmě. Já bych nerad byl spojený tady s Amnestí, tady katarského prince, který zneužíval školačky. Já jenom říkám, jsem se zasmál tomu, že vím, že nejsou příbuzní tak mi to připadlo úsměvný. Jasný. Dobrý večer, vážím si vás obou a chtěl bych se zeptat, jestli je nějaký zákon na odvolání protistátní vlády, protože oni opravdu jednají v zájmech svých a jiných zájmů. Děkuji za odpověď. Není. Není. Opravdu je to přesně v souladu s ústavou. Tou ústavu, když se na ní podíváte, tak je to poměrně krátký a stručný dokument, kde jsou přesně definovány mechanismy, jakým způsobem lze vlastně odvolat vládu. No. Bohužel. Další dotaz. Dobrý večer. Ohledně vysvětlení o hlasování, Tomio Okamura se mýlí. Vystoupení z EU... by nezhoršilo bezpečnostní situaci na rozdíl od vstupu Finska do NATO. Srovnává nesrovnatelné. V současné době lze hlasovat jen jasně proti, píše Mirek. Tak já na to odpovím. Dobrý den. Tak já jsem nemluvil v souvislosti s EU o zhoršení bezpečnostní situace. Jo, jako to byla otázka toho hlasování o toho rozšiřování NATO. Takže to jsem nemluvil s EU. A to, jakým způsobem jsem hlasoval, už jsem vysvětlil. Takže každý ty možnosti vidí jinak. Vy to vidíte určitě správně jako čtyři naši poslanci, kteří takto přímo hlasovali. Takže nic proti tomu vašemu vyjádření samozřejmě ani mít nemůžu, ani samozřejmě nemám. Takže já jsem teď řekl naše důvody a řekl jsem právě ten pohled na tu suverenitu a svobodu, kterou bych rád měl i pro Českou republiku. A zároveň právě nesouhlasím s tím teďka v rámci toho konfliktu, aby se rozšiřovalo na to směrem k tomu konfliktu, směrem k tomu Rusku, že to může eskalovat tu situaci. Takže já si myslím, že jsem to zdůvodnil, jako, že jako v principu s tím zdůvodněním musíme určitě většina z nás tady souhlasit. Že? Dobrý večer. Můžete prosím vysvětlit termín pracující chudoba? Děkuji, Marie. No tak dotýká se teďka Fialova vláda přeci občany, protože to znamená, že přestože pracujete každý den, tak si na nic nevyděláte a žijete v chudobě, tak to přesně do té pracy, to tady přesně teďka bohužel je za vlády Petra Fialy. Že jo? To znamená přeci standardní stav je, aby to tak nebylo, to znamená ten, kdo pracuje, aby měl důstojný život, aby měl dobrou životní úroveň. Nebo takže to je přeci standardní stav, jaký chce SPD. To znamená, když pracujete, tak máte důstojnou odměnu, jako je to ve vyspělých západních zemích a prostě to, že a nežijete v chudobě. Že jo, pracující chudoba, to udělala z občanů
z milionů našich občanů je neschopná Fialova vláda. Bohužel je to, je to smutný termín a pojďme udělat všechno pro to, aby to tak nebylo, ale proto, když se vrátíme ještě k předešlému dotazu, tak samozřejmě ty metody, aby tato vláda skončila, znova říkám, ten těžký úder jsme mohli dát teďka ve volbách. K mému překvapení určitému senátní volby vyhrála ODS. No, no. Tak to jim dalo samozřejmě křídla. No, no. Taky si to náležitě užívají. No, no, jako potom komunální volby, dobře, tam, tam vítězem bylo hnutí ANO, SPD. Co se týče, ale stejně to hnutí ANO pak splácalo, plácá ty koalice vlastně ve většině, právě s těmi stranami vládní pěti koalice, takže vlastně podporuje ve finále tu vládní Fialovu pěti koalice, aby se udrželi dál všude, může u moci, tak to je prostě hnutí ANO, no. Tak správně, správně říká, že SPD je vlastně jedinou opoziční, skutečnou opoziční stranou, je, že jo? Jedinou. No, no, takhle to je, no, protože oni se potom, jak víte, tak hnutí ANO se spaktovalo teďka po komunální volbách s TOP 09 a tak dále, s Pekarou Adamovou, to prostě je úplně neuvěřitelný. Ale chtěl jsem, tak ne, není to neuvěřitelný, já znám Andreje Babiše, tak takhle to prostě je, no, ale co se týče těch dalších možností, tak samozřejmě tady ta prezidentská volba, už jsme o tom hovořili, ta bude v první polovině ledna. To by byl samozřejmě zásadní signál, kdyby třeba Jaroslav Bašta se dostali třeba do druhého kola, náš kandidát SPD. No a samozřejmě souběžně musíme vytvářet politický tlak. Samozřejmě i tou ústavní možností, aby vláda skončila, a to jako je potřeba zmínit, je, že v té vládě vznikne takový vzájemné rozepře mezi nima, takový tlak, což právě jedním z tím kamínku mozaiky můžou být i ty demonstrace, proto je taky děláme, tak samozřejmě by potom Petr Fiala byl nucený na základě toho, že se jim začne drolit, že mají třeba nízké preference. Takže i občané, právě i ty volební preference, které vychází v médiích, byť si o nich můžeme myslet cokoliv, v těchto preferencích prostě, když ta vláda bude mít hodně málo, a vidíte, že ty agentury se snaží tu vládu držet zuby nechty, tak včas neumím představit, že STAN podporuje třeba 7% lidí. Teď z vládní pětikoalice propadly ze všech nejvíc v komunálních volbách. Mají asi o 30% méně zastupitelů. A strana, která je prorostlá organizovaným zločinem, korupcí a styky s mafií, mi to připadá, že to jako je nějaký nadsazený. Ale si neumím představit, kdo je může volit vůbec. Ale nebo taky TOP 09 paní Pekarové Adamové, taky, jako já si myslím, že to musí být níž prostě ty preference, tak jako tak, to jsou všechno takový ty kamínky do mozaiky, který vytváří tlak na tu vládu a samozřejmě, kdyby podal demisi premiér Petr Fiala, tak padá celá vláda. Že jo? Nemusí. Už jsme tady zažili to mělo dva případy, kdy premiér podal demisi a nepadla vláda. Byl to Špidla a byl to Gross. Tak, samozřejmě, to máš pravdu, protože tady by byl důležitý taky krok prezidenta, že jo, co bude dělat prezident v takové chvíli. Samozřejmě, jo, to je to B, co jsem ještě chtěl doříct, že když premiér podá demisi do rukou prezidenta, tak prezident, když by se jal teda jmenovat úřednickou vládu, nebo kdyby se nedomluvil ve sněmovně jiný půdorys, tak samozřejmě těch možností je tady potom řada, že jo? Jo? To přeci udělal i Sobotka a prezident říkal, že odvolá se celá vláda a on to radši stáhnul, protože chtěl dát jenom on sám demisi. No ale to teda jako a Sobotka to, úplně jako... To bylo úplně zmatený premiér, no. Který ani neznal ústavu, jo? No. To byl jako vrchol úplně, bohužel Sobotka, jo. Jdeme tady na další dotaz, velmi podle mě názoru velmi, velmi dobrý. Dobrý večer, pane Kapale a pane Okamuro. Myslíte si, že nám hrozí řecký scénář? No, určitě. Čeká nás bez prolomení Benešových dekretů ztráta území, v první řadě Sudet? Děkuji za odpověď a přeji krásný večer, Eva Sedláčková. Tak, to je totiž opravdu nebezpečný a hrozí to. No, jasně. Obojí hrozí. A já to všechno, já to krátce vysvětlím. Takže samozřejmě řecký scénář hrozí, protože podle té predikce, kterou představila vláda Petra Fialy, tak tato Fialová vláda chce zadlužit Českou republiku během toho čtyřletého volebního období, jestli se udrží u moci, nebo jestli tam budou, a zatím to vypadá, že jo, protože občané se prostě nevyjádřili teďka dostatečně ve volbách svoji nespokojenost. Tak tím nemyslím voliče SPD, ti přišli vynikajícím způsobem k volbám a máme skvělý výsledek, ale myslel jsem, že těch nespokojených občanů bude ještě víc než jenom voliče SPD, ale chci jenom říct,
Chtěl bych říci, že oni řekli, že zadluží Českou republiku o 1,2 bilionu korun. 1,2 bilionu. Takže samozřejmě pak, když by vláda toto skutečně udělala a mají to v plánu, tak máme náběh na řecký model, protože to by znamenalo, že v podstatě je to totální destrukce českého státního rozpočtu a hrozí, že nebude na adekvátní sociální zabezpečení, že nebude na zdravotnictví a že nebude na důchody. To skutečně s touto vládou hrozí. Ale oni opravdu zadlužují Českou republiku neskutečným způsobem. Znova říkám, víc než 100 miliard za ty nejdražší stíhačky. Přitom jsme mohli, můžeme modernizovat Gripeny. Oni to se zbláznili, ta vláda. Oni se úplně zbláznili. To znamená, to hrozí, proto musíme udělat maximum pro to u každých voleb. A znova říkám, teď budou ty prezidentské volby, aby občané to vládě ukázali ve volbách, že nesouhlasí. Co se týče toho těch Benešových dekretů, no tak samozřejmě, že to hrozí. Ostatně jenom připomenu, co šel studovat Jan Farský, poslanec, ex-poslanec stanu do Ameriky. Federalizace Evropské unie. To znamená, a premiér Petr Fiala ho v tom podpořil, že je to správně a že jeho zkušenosti využijí. To znamená, ale federalizace Evropy znamená zánik České republiky. Federalizace Evropy znamená uspořádání, jako je třeba Spolková republika Německo, nebo uspořádání, jako je Spolková republika Rakousko. To znamená, v podstatě spolkové země nemají žádné zásadní pravomoci a všechno určuje centrální vláda v Berlíně a nebo ve Vídni. Jo, to znamená, Česká republika by byla pouze jednou ze spolkových zemí. Jo? Stejně tak jako ostatní státy. Jako tím pádem, ano, stejně tak jako ostatní evropské státy, ale teď se bude samozřejmě důležitý mechanismus, kdo bude vládnout centrálně. A to už vidíme, jak začíná být nastaveno. Už se vracíme na začátek pořadu, že chtějí zrušit právo veta i pro ty malý státy, aby to rozhodovali už jen ty velký, aby to rozhodovali Němci jenom už, potažmo Francouzi. Čtvrtá německá říše. Je to tak, je to přesně tak. Má to na to náběh. My s tím nesouhlasíme. A samozřejmě v takové konstelaci samozřejmě je pakliže by se Němci zpochybnili Benešovy dekrety a nárokovali si ty území, no tak v podstatě je to úplně nabílení. Že jo, takže my tomu samozřejmě musíme zabránit. Poslední dotaz, můžu už přesahujeme, jenom bych dodal k tomu Řecku. Ano, blížíme se k tomu, ty subjekty bychom, od něj bychom přišli, nejenom to, jak jsi říkal ty, ale Řecko přišlo o své největší přístavy a o své území, ano, o své ostrovy. Ano, ano. Protože ty věřitelé, kterým nemohli zaplatit, němečtí, byly to většinou německé penzijní fondy. Je to tak, Tak ty si to od nich potom zapakatel jakoby koupili, jakoby za nasplátku dluhu. Takže přesně to by... Ne, to by, je úplně zrůdný model. To je zrůdný model, ano. No, ale jestli tady bude vláda Petra Fialy, tak to k tomu směřuje. To ano. Víte, oni to mají za úkol, proto taky byli dosazení. Poslední dotaz dnesního večera, píše Marie z Ostravy. Ve spořitelně chtěli aktualizovat dotazník a ptali se na stranickou aktivitu. Blíží se zmrazování účtu nepohodlným? Co si o tom myslíte? Hezký večer oběma, píše paní Marie. No, já to slyším poprvé, že se ptají na stranickou aktivitu. Jestli to nebylo tak, což je... Jestli to nebylo to, jestli jste politicky exponovanou osobou. Ten dotaz tam je. Ale politicky exponovaná osoba neznamená stranická aktivita, to znamená, jestli jste třeba poslanec, senátor, člen vlády. A co jim je data? No pozor, to je kvůli tomu, že se dostáváte pod větší drobnohled, zdali neberete úplatky. Jako jo. Jo, a nebo zdali neperete třeba špinavý peníze. Takže vy byste to měli, jako ten, kdo je... Já to třeba musím zaškrtávat. A já už jsem zaškrtl v minulosti, tak u mě to ví, ale chodí mi ten dotazník asi jednou měsíčně, pardon, ne jednou měsíčně, jednou ročně. A samozřejmě, když jste politicky exponovaná osoba, tak byste to měl vyplnit, tak byste jenom zaškrtnete křížkem a samozřejmě oni potom nějak ještě více sledují ty vaše transakce, zdali to, ale samozřejmě oni samozřejmě evidentně to neřeší tu korupci, kterou tady předvádí v ostatních politických stranách, že jo? Protože oni to mají přes ty svoje přítele a přes rodinu to dělají a já nevím, přes poradce a takovýhle věci. Ale takže já jsem jakoby nikdy ještě neslyšel, ale možná je to nějaká novinka, že se někdo ptá na vaši stranickou aktivitu. Jo, to si nejsem jistý, jestli takový dotaz vůbec může být. Anebo na vaši politickou aktivitu, jako na vaše politické názory. To si myslím, že určitě nebude. Ale spíš
Takhle, já nevím, co, na co se vás ptali, omlouvám se, ale to, co vím, že je, že vám, že je tam kolonka k zaškrtnutí, jestli jste politicky exponovanou osobou, ale ten význam je ten, zdali jste v nějaké téhleté exponované politické funkci přímo, jo, ne jako člen strany, jo, nebo jaký máte názory. No, tady takže píše paní za stranickou aktivitu. Tak to nevím, co tím bylo myšleno, nevím, no. Jo, na to neumím odpovědět, protože já jsem zažil já to teda, a zažívám ten dotaz na tu politickou exponovanou osobu, to zažívám. Tady se další ještě, že se ptala, jestli se neblíží pro nebezpečí zbrazování už to nepohodlný. To nevím, o tom to jsem neslyšel a doufám, že ne. No, ale nedá se to vyloučit. No, tak vzhledem k tomu, co vidíme, co předvádí ministr vnitra Vít Rakušan, protože asi víte, s čím teďka nově Vít Rakušan přišel, že normálně vytvořili... Grid se to jmenuje, ano, s někým i. Ano, vytvořili dokument na ministerstvu vnitra, kde oni chtějí anonymně monitorovat, to cituju přímo, anonymně monitorovat pracovníky ve státní správě, kterých je ovšem asi 600 tisíc, a tam, kde anonymně monitorovat, to je neuvěřitelný, jo. A tam, kde zjistí, že nesouhlasí s vládními názory, tak je chtějí identifikovat a pak s nimi mluvit. No to jsou totalitní praktiky, no, normálně. Samozřejmě. To je teda neuvěřitelný. To je neskutečný, co ta vláda předvádí. Jako jo, ty tady normálně zavádí fašistický, nedemokratický metody. Oni chtějí šikanovat lidi, kteří mají jiné názory než provládní. No, jako tady se nakupilo během několika měsíců takový hrůzy s touhletou vládou, že opravdu já bych chtěl znova poprosit všechny, jestli jste spokojení, tak máme za 3 měsíce jsou prezidentské volby, pojďte dát jasně Fialově vládě najevo, co si o nich a o kandidátech, který jsou jimi podpořeni nebo podporují vládu, co si o nich myslíme. A samozřejmě vás prosím o podporu Jaroslava Bašty. Tak, vážení přátelé, to byla poslední slova dnešního pořadu s Tomem Okamurou. Tomiovi děkuji, že jsi udělal na nás čas a jsem přijel do studia. Neděkuju moc vám všem a ještě bych jenom připomněl tu naší demonstraci, že vás srdečně zvu 28. října do Brna od 14 hodin začíná demonstrace proti vládě, proti zdražování, za mír, nechceme válku, na náměstí Zelený trh v Brně. Tu demonstraci organizuje x různých vlasteneckých subjektů, nejenom SPD, takže přijďte, já tam samozřejmě osobně budu vystupovat, takže pojďme vyjádřit svůj nespokojenost vládě Petra Fialy a těším se s vámi na osobní setkání. No a já se s vámi taky pro dnešek loučím. Jenom připomínám, že zítra tady bude politolog Oskar Krejčí, nebude tady přímo, bude to po Skypeu. A zároveň bych chtěl na ten nápad Michala 62 poprosit, mě by to moc pomohlo, kdyby se tam sešlo na té prezidentské kanceláři pár stovek nebo i tisícovek žádostí, protože je to neuvěřitelný, kvůli čemu člověku hrozí 3 roky vězení. Ne, určitě, já bych to chtěl plně podpořit, co jsme tady před chvílí řekli, jestli máte i kolem sebe vlastenecky a konzervativně smýšlející lidi, kteří znají Svobodné rádio, podporují Vladimíra Kapala, tady vůbec redakci Svobodného rádia, pojďte prosím poslat prostě dopis žádosti o amnestii. Není potřeba žádný formulář, jenom vážený pane prezidente, chtěl bych vás požádat, stačí text, když to teda přímo řeknu, takhle si to představuji já, to stačí dopisem, na to není formulář žádný, jako není za to, nemá to nějakou zákonem danou formu, to si je potřeba tady říct. Takže jenom vážený pane prezidente, rád bych vás požádal, stačí napsat text, když to teda takhle řeknu už přímo, abyste udělali amnestii panu Vladimíru Kapalovi, který je teďka obžalovaný, řekně jenom přímo ten čin, jak se to jmenuje. Je to podpora genocidia pořadem o Katyni. No, takže který je obžalován za podporu genocidy v rámci vysílání pořadu o Katyni. Obsahově už to vysvětlil mnohokrát. Jo, ono to zní, ten termín toho trestního činu zní jakoby hrozivě, ale ono to je jenom název, že jo. Samozřejmě ten název je hrozivý, ale obsahově to může mít úplně jinou formu a hlavně je to obvinění, že jo. To je teprve potřeba, aby to bylo spravedlivý hlavně, jo. Jo, jako to znamená... To není obvinění, už je to obžaloba. No, pardon, je to obžaloba, takže že z tohleto, že žádáte o amnestii,
A z těch důvodů stačí dvě věty, které na základě toho, že jste všichni posluchači Svobodného rádia, tak určitě ty dvě věty, že to zdůvodnění... Dodržování listiny práv a svobod a ústavy České republiky o svobodě slova. Tak to řekl. A stačí v podstatě to napsat. Podepsat se, dát na sebe kontakt, tam normálně adresu dejte svoji, protože je to oficiální úřad, ten kancelář prezidenta republiky, nemusíte se bát, tam naopak je potřeba uvíct svoji adresu, kontakt na sebe, aby ten dopis byl legitimní, aby byl brán jako opravdu oficiální podnět. No a když tam takový dopis na tu prezidentskou kancelář přijde opravdu třeba 3000, 4000, 5000, no tak to si pište, že teda se tím budou muset zabývat samozřejmě a budou to posuzovat, takže já tohle to plně podporuji, děkuju. Tak to bylo vše a já se s vámi loučím a přeji krásnou dobrou noc. Dobrou noc.